Já vás všechny zdravím u Gamesplay Elite Dangerous na Games.cz. Jsem tady s Petrem Poláčkem a chtěl bych jenom říct, že úvodní znělka, kterou jste viděli, byla nejdražší trikovou sekvencí v historii Games.cz a vznikla za grafické podpory televize Regina. Tak, Petře, my tady dneska sedíme, aby jsme si zahráli Elite Dangerous. No hlavně ty, a byl to trošku podvod teda, protože... No, je to takový chyták, no. Měl následovat druhý díl. Kápeč, jako. Jo, takhle. Máš vesmírná Odyssey a něco a pak máš tu druhou. Jo, 2010 vesmírná, další vesmírná Odyssey, to už jsme propásli, 2010. Píše se rok 2015 a ten chyták bude spočívat jenom v tom, že já tady budu sedět u těch ovládacích prvků, který si samozřejmě taky vysvětlíme, aby Petr se mohl soustředit především na tu květnatou mluvu a případně i na chat, kam nám můžete psát vaše nějaké připomínky, dotazy, případně to, že nás třeba slyšíte, neslyšíte, vidíte, nevidíte. Hlavně teda tu hru doufám, že uvidíte. A teď jsem zapomněl, chtěl jsem sakra do toho ještě něco vsunout strašně intelektuálního. Ale každopádně já jsem si tady připravil svoji pilotní šálu, především teda protože jsem lehce nachcípanej, nevím, Petře, doufám, že máš taky nějaký talisman sebou pilotní. Už jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct, ale povídej. Ne. Žádný talisman nemám, ale ono to docela sedí, protože jsi takový průkopník, tak ty leci za první světový, tak vždycky měli šálu, že jo. Ale já mám takovou krátkou, nemůžu ji pořádně hodit dozadu a chybí tady ten větrák, aby na nás foukal. No, jako zrovna tam lidi to za chvilku uvidí, že tam ty větráčky. To je pravda, jsou, na stanici, na který... Ty sedíš v té kabině, musíš se vžít do své role, ty sedíš prostě v kabině, Jsem v kabině. Sedíme na stanici. A sedíme v lodi Kobra, která má dokonce i jako druhý sedátko, který v té hře je prázdný, ale ten na ní sedí Petr. Já už jsem si vzpomněl, to, co jsem chtěl říct důležitýho je, že my jsme na tu hru, byť jsme v ní strávili, jak si to psal v tom poutáku, desítky hodin. Já myslím, že jsme to dali oba dva. Já tam mám nahráno tak 30 hodin odehraju. A jenom teda v té finální, Petr to hrál už v té betě. A já jsem chtěl říct, že i přesto, že jsme v tom strávili toho času, tak jsme na to tak jako... Tak 3 týdny nešách, protože byly jiné povinnosti. Teď na to fakt nebyl čas, ale na druhou stranu, jako, když nám chlapci přenechali tady svůj spot, zahřáli nám říkali, židle, že to využijeme, no. Tak jsme se sem prostě normálně sprostě moravácky integrovali. No, chci říct, že když tak omluvte, tak prvních 15 minut, kdy si budu vzpomínat, jestli T2 je podvozek nebo T3 tady na tom ovládání, ale myslím, že mi to přišlo docela do krve. Takže Petře, asi jestli jsme slyšet, vidět... Hele, zdá se, že nikdo si na chatu zatím nestěžuje, že bychom nebyli slyšet a... Jo, tady jo, jenom mi doporučil Priznic. No to je pravda, no. Já jsem si říkal, že bych si k tomu pustil nějakou pěknou kapelu. Priznic jsou vodka. Asistenci. Ne. Já myslím, že můžeš nás hodit do té hry a nějak se teda do toho pustíme. Jasně, já tady ukážu zatím teda, ještě tam není puštěný zvuk. Já teďka experimentálně pustím zvuk. Jo. A když tak nám do chatu, prosím vás, napište, jestli ten... Já teď si nespomínám přesně, jak moc hlasitý ono na té stanici toho moc slyšet. Moc ne, prostě kdyby to bylo moc nahlas, tak když tak volejte. A přesně, až to bude moc nahlas, tak já se pokusím ovládat myš. My z Moravy to máme těžký s těma myšima. Normálně zašlapáváme totiž jako v kýbli na poli, když je najdem na bramborách, ale no. Já s ní zkusím operovat a hladit ji tady jako... Takže pust prosím tě zvuk, protože ten ambientní zvuk je tam moc pěkný, tak snad nás to teda nepřehlušuje. Takže pouštím zvuk a zároveň pouštím hlavně hru a za chvilku nás tam opět vrátím. No, já jsem hlavně, jak jsem říkal, že budu hledat, jak se to teda vlastně ovládá všechno, tak se teda s dovolením rozkoukám, což kdybychom měli teď na hlavě Oculus Rift, tak byste samozřejmě nic neviděli, ale to, co první mě jako strašně baví na tom, vlastně na celém tom konceptu Elite, tak je ta přítomnost té kabiny. Ty jsi tady zmínil, že se do toho člověk musí jako vžít, vcítit, aby na něj foukaly ty větráky. Na do té kabiny je to úplně úžasný. Ale ten pocit toho, že jste opravdu v nějakém kosmickém stroji, je velmi silný a zatím asi takovej nejsilnější, co jsem zažil ve vesmírných simulátorech, že si to fakt, ten důraz na ty různý i grafické efekty, které se tam objevují, je fenomenální. Je potřeba dodat, že s tím interfejsem, než se s tím naučíš, kde co je a ideálně, jako když máš nějaký podobný páčky, ne zrovna tady tyhle, tak to fakt chvilku trvá, i když je člověk jako zkušenější, ale musím říct, že když to srovnám se Star Citizenem, který má taky takový jako napůl virtuální kokpit, který jako
o trošku méně meníčkový, tak ten v Elite vypadá mnohem líp, působí jako působí méně videoherně, tak bych to řekl. Mm-hmm. Jakože fakt si tam sedneš a ty si to zkoušel si to taky jako Elite, s Oculusem. Zkoušel, no. No a v té chvíli je to úplně, tohle je třeba jako věc, která na tom funguje fakt skvěle, když nepočítám to, že fonty se hůř čtou a tak dál. Jako k Oculuse, nevím, jestli se k němu ještě pak dostaneme, ale rozhodně řeknu, že pokud máte nebo budete mít možnost si to někde vyzkoušet na tom Oculusu, jenom se na to podívat, ne, není to podle mě ještě ve stavu, kdyby mělo smysl do toho investovat, nebo se to snažit nějak zprovoznit, pořídit si to, ale vyzkoušet to, ten prvotní dojem z toho, kdy se v té kabině rozhlídnete v těch brýlích, je jako ještě tak o 10 levelů vejš, než jenom když se člověk rozhlíží takhle. Jo, tady Keys, jak jeho dobrým zvykem, posílá první dotaz. Je možné přimontovat střílny na zadní část velkých lodí? Je pak v kabině kamera a podobně? Jinak jsou proboje asi na nic, když jsou pouze větší a méně obratné. V této fázi žádný střílny, kam by se mohl přepínat s kamerou, tam nejsou. To máš nejsou. Tam samozřejmě tarety, který jsou autonomní, který prostě trackují cíl nějakým způsobem. A to si ještě možná i ukážeme, protože pravda já teď, jestli se správně dívám, tak teď tam žádný taret nemám, protože jsem si to vždycky radši všechno odbil jako ručně. Hlavně, ale musíš tam pracovat jakoby s těma úhlama toho útoku, že prostě máš slepý body, jakoby kam ten taret nevidí, respektive nenatočí se. Jasný. Tady někdo nám píše, že zvuk je celkem potichu. No na to zatím stanici, sedí, no. Protože na té stanici fakt toho moc se neděje. Jo. Já bych jenom ještě Kýzovi odpověděl na druhou část toho dotazu. Oni jako velký lodě jsou určený k něčemu jinému, než k tomu, aby s nima člověk třeba úplně bojoval. Záleží teda na tom, co přesně myslí. Pokud myslí velkou loď, která má velký nákladní prostor, tak to je prostě taková velryba, která když utone na mělčině, tak je prostě v háji, s tím se musí smířit. Jo? Ale to jsou ty role, což mě na tom třeba baví. Jako pořád tam ty role jsou a je potřeba si nějak vybrat. Každopádně máme Kobru, což je takový, bych řekl, úplně je to jedna z prvních pořádných lodí, na který se dostanete s penězma, protože tady se dostat nebo vydělat si dost peněz na hoď, tady není úplně záležitost třeba na hodinku nějakého grindování. A i to tady někdo zmínil, přesně univerzální záležitost, takže já bych tu univerzální záležitost odstartoval. Jo, s velkou slávou. Konečně, A teď se teda ukáže, jestli si ještě pamatuju, jak se to vlastně ovládá. My nejsme na stanici takový tý klasický velký, takže to bude vlastně strašně jednoduchý. To jsem trošku učitoval teďka, protože tady stačí, to jsou takový jenom menší stanice, kde se stačí v podstatě jenom zvednout z té plochy přistávací. Ale určitě pak najdeme i nějakou klasickou orbitální stanici, kde to přistávání jako tam s tím je větší legrace. Jasný, Veskoslav tady poznamenává na to, co jsem tvrdil o těch velkých lodích, že těžké lodi jsou v bojích nepostradatelné už kvůli palebné síle. A já bych jenom chtěl jako říct, že je potřeba fakt rozlišovat mezi velkýma loděma a těžkýma loděma. Jo? To je jako dost zásadní rozdíl samozřejmě. Tak, před námi je planeta, Petře. Je z Čedaru. Před námi je planeta a možná budeme muset zavolat Grigara staršího, aby nám poradil, co je to za planetu. Tak zvládnu. My jsme teďka v podstatě, ale jsem to tady, tohle je vlastně účet, na kterém jsem to hrál a ještě plánu chvíli hrát na recenzi Pro Games, tak jsem udělal jednu věc, že jsem vyrazil velmi záhy pryč z toho úvodního, on ten systém, kde se objevíš jako nový hráč, tak to je různý, že jo, není to vždycky ten stejný, ale je to v rámci nějakého takového prostě začáteční oblasti. A já jsem teda, možná bych řekl, že to je i trošku chyba, nebo respektive trošku to hru komplikuje, že já jsem hned vyrazil někam strašně, odskákal jsem daleko, chtěl jsem k zemi se podívat, jako do sluneční soustavy a dál a dál a dál a v podstatě jsem zmizel z takový tý zabydlený zóny, že samozřejmě pořád takový potkáváš sektory, které jsou, kde něco je. Doufám, že ty motory už slyšíte. A píše už, že zvuk je divný a chrastí. Tak to nevím. Možná mám nějaký chcíplej motor. Ale nevím. Jako když máte povytažený jack. Tak Petře, jestli si tě můžu poprosit. Já to čeknu, jestli nemám povytažený jack, jinak by všechno mělo být v pořádku a je to zvuk motoru prostě. Jo, teď jde o to, jestli chrastíme my nebo teda motory, ale Chiptune, tak snad asi motory. To je fajn. Tak a jenom to řeknu, že vlastně pořád budete narážet na systémy, kde něco je, ten asi úplně prázdný, pustý vesmír čeká někde mnohem jakoby dál.
ale prostě ty, ten centrální, jakoby, není to hub, ale prostě ta centrální soustava, kde začínáte, tak je podstatně víc jako vybavená, ať už co se nějaký infrastruktury týče, tak i co se týče hráčů živých. Že my sice teďka hrajeme open play, ale myslím si, že jestli tady potkáme někdy nějakého jiného živého pilota, tak to bude dost zázračný. No jo, fakt chrastí. Chrastí, jo. Ale to nevím, jak uděláme, protože když je to přes HDMIčko, tak tam není moc, co by mohlo být povytaženýho. Tam tady začal venku nějaký šílený ten. Tak, já každopádně mezi tím, než to tady, Petře, si s tím pohraješ, tak asi předvedu první z takových zásadních mechanik, která možná zaskočí někoho, kdo je zvyklý na zvyklosti starých jako vesmírných simulátorů, a to je Super Cruise. To je ta rychlost mezi, teď se vlastně v pohybu jako v konvenční rychlostí, kdy přede mnou ta hvězda, co vidíte, tak než bych ní dovatil, to by bylo na hodně dlouho. Myslím, že by to byly přiznám se, neodhadnu a řekl bych spíš dny než hodiny. Ale od toho tady máte takzvanou Super Cruise, což je vlastně takovej warp vnitrosystémový, že neskáčete od jedné sluneční soustavy do jiné, ale skáčete, nebo pohybujete se prostě podstatně zvýšenou rychlostí mezi tělesama v rámci jedné sluneční soustavy. Je potřeba vždycky nabít. Když máte zaměřený nějaký cíl, tak je potřeba i k tomu cíli jakoby mířit. Ale teď já koukám, čeho jsem to skočil. Jo, dobrý. Už jsem myslel, že jsem skočil jako v jiný soustavě. To je přesně ono. Tak, ty čáry, které se tady objevily, tak to jsou v podstatě oběžné dráhy různých těles, které už máte, o kterých víte, protože soustavy jsou některé zmapované, některé jsou nezmapované, musíte si je zmapovat sami, nebo si ty data koupit. Obecně celá tady ta průzkumnická rovina mě té hry mě baví zdaleka nejvíc, to si ještě nejspíš předveme v nějakém novém systému, já každopádně zkusím dovatět tady k té hvězdě, protože hvězdy jsou boží. Jediné, co mě napadá, můžeš zkusit jako do nastavení, jestli tady nejsou nějaký jako sranda zvuk nastavení. To myslím, že ne, já si myslím, že to bude spíš spočívat v tom výstupu, který jsme, jak jsme tam s tím laborovali. Což je trošku divný. Tady to všechno sedí, možná když zkusíš, všechno je zaplý, jasný, což je dobré samozřejmě, aspoň vidíte, kolik je tam nastavení. No to ještě potom se ukážeme nastavení ovládání. Možná trošku sníž celkovou hlasitost, člověče. Jo, jakože to je přebuzený, myslíš? Je to možný, já bych to zkusil, jak to bude fungovat, protože nic jiného mě nenapadá. Ať se jenom říkám, máme puštěnou hudbu, jestli tam lidi slyší i tu hudbu, protože já jsem ji měl vypnutou, tak je divný, že je zapnutá. Ale jako jestli je neruší nebo tak? To spíš ne, ono jako fakt bylo... Počkej, já jsem samozřejmě dal... Fakt jako, to tam jakoby... Ale zkusím to stáhnout a uvidíme, fakt to tam trošku chrastilo. Jo. Jakoby to bylo přebuzený, anebo někde Jasně. Máme problém tady u nás. Tak, v rámci tady toho supercruisu vlastně často, kromě toho, že teda někam míříte nebo někam potřebujete dovetět, tak potkáváte i, jak ono se to jmenuje, myslím, že tady zrovna jedna letí, unidentified signal source, neidentifikovaný signál, což může být, to je v podstatě takový jako random náhodný setkání. Tam může být, já nevím, co si tam všechno stihnu v rámci toho zažít, ale většinou, já jsem teda dost často narážel jenom na nějaký odpadky nebo nějaký prostě, že tam někdo něco vyhodil. Hele, budeme to asi den tím, že ty jsi vylítl fakt docela daleko do vesmíru, kde asi jako ten jejich systém náhodného generování nebyl nastavený tak, aby ti tam vygeneroval něco jako pěknýho, ale čím blíž seš jako nějaký ty obydlený zóně, když to takhle řeknu, nebo jako tý zóně, kde se pohybuje nejvíc hráčů, tak mi přijde, že se ti tam můžou objevovat mnohem jako zajímavější události. Je to možný a obecně ono to hodně souvisí třeba potom s misema, který mi přijdou jako zásadní, nebo jedna z velkých slabin té hry zatím, že hodně jako závisí na tom náhodném generování a jako já jsem si protrpěl prostě strašný v podstatě promrhaný hodiny hledání něčeho, co se prostě neobjevilo.
Ale teď jenom tady zmíním, nevím, jak je to přesně vidět na tom streamu, ale jestli vidíte ty odlesky nebo spíš ty šmouhy na té zapatlané kabině, tak tohle v tom Oculusu obzvlášť vypadá úplně fenomenálně. Jsou tady vidět, když jenom odhlídneš na momentík, tak jsou tady vidět. Vypadá to jako moje auto, takže. Ale fakt jako je to strašná prkotina, ale kor v tom okul, jako když máte na hlavě ten Oculus, tak je to úplně neužitý. Tak, tohle je prostě nás hvězda. Je to taková žlutá, obyčejná hvězda, velmi klasická, s tím, že... A já si to vždycky pletu a když řeknu, že to je slunko, tak melu kraviny, víš? Nemeláš kraviny, protože... Tak slunce, vím, že slunce je hvězda. Slunce s velkým S je naše. Jasně. Ale pak můžeš říct slunce s malým S a to znamená mateřská hvězda vlastně té soustavy. Tohle je slunce tady té soustavy, ve které jsme. Gamma Doradus D. Jasně. A já ukážu rovnou mapu toho systému. Tak. Kde vlastně, když přiletíte, to si pak ještě předvedeme, až přiletíme do nějakého neprozkoumaného systému, jestli to teď jako otevře, tak vlastně vidíte krásně, teď jenom mě tady hrozně prudí, jak je... Naši posluchači po nás chtějí zapnout kameru, já jsem zapnul tady tu malinkatou kameru, snad vám to bude zatím stačit. Já když tak přepnu jako pohled na Lukáše, abyste viděli, já jenom ještě odpovím Veskoslavovi, který se ptal, jestli jsou v té hře místa, kde je velká koncentrace lidí, jak to bývá v MMO, a já mu odpovím ano. Ano, a to právě v těch základních hubech, ptal se teda Keys, no. Teďka kukám správně. Jo, přesně. A zároveň to platí jako vysoká koncentrace i NPC prostě v systémech, který mají ekonomiku takovou danou prostě nějakou, že to není prostě třeba jenom nějaká těžařská kolonie někde úplně v háji. Přesně. A on ten jako třeba z mý zkušenosti ten zážitek právě tady v těch oblastech, pokud se tam člověk drží, může být trošku jiný a mě to docela i nahrazuje to, že tam není něco jako, nemyslím konkrétně jako pevně daná příběhová kampaň, ale víc jako předpřipravených misí. Jasně. Jo, ne nějakých jako typů misí, ale vyloženě misí. Tak. Kolem hvězd je dobrý se pohybovat jako obezřetně. Můžete mít na palubě fuel scoop, kdy vlastně si z hvězd můžete nasávat benzín, tankovat. Ale, když by to šlo ve skutečnosti. Ale je potřeba to dělat hodně jako obezřetně. A páči, jinak velkou roli tady hraje teplota vaší lodi. To, jak se loď prostě přehrývá, nepřehrývá. A když se samozřejmě přiblížíte k hvězdě, tak to tomu úplně nepřidá, respektive přidá, ale něco si úplně nepotřebujete. A takový jako některý momenty, kdy opravdu jsem třeba manévroval, zdrhal z nějakého boje, nebo vás třeba někdo zkusí, protože z toho supercruisu vás můžou vytahovat NPCčka, živí hráči jako piráti, tak když jsem se snažil manévrovat někdy kolem nějaký hvězdy, jak to většinou bývaly docela jako napínavý momenty, kdy mi ta loď začala fakt jako teda se slušně opejkat. A Bender 7 se ptá, má ten herní vesmír nějakou hranici? No zřejmě ano, ale... Já mu odpovím v podstatě takhle. Na chvíli to tady zabrzdím a ukážu mapu celého vesmíru, respektive galaxie. Vlastně tenhle vesmír je ohraničený tím, že je to celý jenom mléčná dráha. Jo, není to vesmír jako celý vesmír. Ale tady prostě vidíš ten systém, ve kterém jsme. A když budu takhle jako odzumovávat, tak... se to všechno začne jako zmenšovat a začnou z toho být ty soustavy. Tady občas jsou vyznačeny některé známý mlhoviny nebo jiné objekty. A tady vidíš vlastně to rameno galaktické, ve kterém já se pohybuju a tohle je celá mléčná dráha. A v podstatě kamkoliv bych ti zazoomoval, tohle jsou všechno systémy prostě, který můžeš navštívit. Takže ty hranice tam jsou. Nevím, jak by to přesně fungovalo, ale pokud by se ti podařilo... V zásadě je to hranice teoretická, než spíš jako prakticky dosažitelná. Právě, v podstatě ty bys doletěl někam, kde teď mám třeba ten kurzor, kde by byl posledních nějaký systémy a z nich bys už neměl kam skočit. Jo, ne, že bys narazil někam do zdi, to ale prostě neměl bys kam skočit. A jenom tady zmíním jednu moji teorii. Nevím, jestli ty, Petře, jak jsi sledoval víc ten vývoj, tady ty dvě šmouhy, který jsou bokem, tak tohle jsou podle mě jasně velký a malý Magellanovo mračno a že to budou, když ne DLCčka, tak prostě, že tam se časem ta hra doufám jako ale dostane. Nemyslím, že DLCčka, ale určitě to není grafická chyba, jakože jim vypadl tady kosmly jako někam dozadu. Tak a hezký je vždycky udělat, skočit na current location, protože to udělá takovýhle sympatický zoom. Okay. A vlastně, přiznám se, ta mapa, jako je to asi... nejlepší, je to relativně slušně řešený způsob, jak se tady orientovat, ale zvykat si na ní, jak přesně funguje,
jak se prostě dostat tam, kam potřebuješ. To je docela jako hardcore. Ale na druhou stranu, našel jsem si zemi, doletěl jsem k zemi. Se skválně podívám, jak je daleko, jestli bychom náhodou v rámci tohohle let's play se k ní dostali. Trošku se teda obávám, já teď ani nevím, jaký mám warp drive. Sakra práce. Ale jo, hele, já myslím, že to dáme. Já myslím, že můžeme zkusit. Jo. Že dáme cestu, ještě, počkej, kolik je to šedé. Jo, jo, to by nemyslo být tak dramatický. Okay. Jako chci říct, dá se v té mapě zorientovat, jenom to zabere trošku času a zrovna třeba na Oculusu je ta mapa úplně nepoužitelná, podle mě. Tam prostě to je fakt jako moment, kdy to prostě není praktický. Hmm. I když je to docela impozantní, koukám na ty tečky kolem sebe. Já teda ještě jsem chtěl doletět třetím tady k té planetě, protože je to planeta s prstencem a planety s prstencem jsou zdaleka nejlepší v Elite. Nevím, to je jako vesmírný kliše, ne? Je, ale jsou zpracovány tak pěkně. Jako mně se líbí na obrázkách vždycky taky, ale... Jsou jako obecně to, že ta hra je jsou daní nasypaný astronomický data, skutečný hvězdný katalog, ze kterého jsou pak případně extrapolovaný jako i ty jednotlivé soustavy, kolik by tam asi zhruba mohlo být planet a jakých. Tak to je jako jasně, já mám tímhle směrem jsem trošku bias, ale to je v pořádku, že jo, to taky. Ale přiznám se, že ježiš, co to je tady za tečku pěknou, ty vidíš to? Jo, to je nějaká loď. Už jsem zapomněl, jak vypadá ta školní loď. To bylo zrovna, počkej, já jsem chtěl doletět nejdřív tomu. To byla policie. A já jsem čestnej a hrozně jako... Opravdu jsi čestnej. No v reálném životě docela jo, v té hře úplně ne, protože tady... Já se samozřejmě ptám, jak jsi na tom ve hře, respektive... Ve hře jsem na tom hrozně, protože... My jsme se v podstatě ani, možná jsme to řešili, a pak byla uzávěrka, celý jsem to zapomněl. Jak vlastně to máš s dodržováním pravidel kolem stanic a jakoby normálně ve vesmíru a tak dále? No já jsem spáchal spoustu přestupků, ale všechno to bylo nezaviněně. Za bodíky, nevinný. Přesně, jo. Doufal bych, že by to bylo za bodíky, ale tady jako já třeba prostě a s tím se dá spojit trošku i téma toho, jak ta hra je přístupná, nepřístupná, že jsem prostě našel na neidentifikovaný zdroj signálu, skočím tam, najdu tam nějaký vyházený fine art, nějaký umění. Říkám, já mám prostě rád umění, hned jsem to nabral, že jo. Letěl jsem s tím na stanici, že to prodám a na stanici mě prostě oskenovali a s tím, že hele, violation prostě 20 000 pokuta. Takže jsem vlastně dostal pokutu, ani bych... Víš, co to bylo? Provinil. To byl prostě agent provokatér, tam nastražil fine art. Přesně a tak. Prostě zkoušeli, přesně jestli, tak, věděl, jak na mě. Bude, že jo? Ale to je přesně ono, jako to není žádná v podstatě chyba té hry, jenom o to, že nevíš, nebo prostě není ti nějak explicitně vysvětleno, že si máš třeba náklad volně pouzený nejdřív proskenovat. No. A pak třeba zjistíš, jestli to je kraden nebo ne. A když to kraden, tak to samozřejmě můžeš nabrat, ale před tou stanicí se musíš před tím skenem se musíš se tomu skenu nějakým způsobem zkusit vyhnout. Těch způsobů je samozřejmě víc, vyžadují různý stupně jako skillu pilotního. A tak dále. Náhody třeba. Ale pak se mi taky stalo, že jsem letěl do stanice, pospíchal jsem, a tak jsem měl jsem před těma třema týdnama ještě docela dobrý grif jako na parkování. Uvidíme, až se tady někam dostanu. Ale tak jsem to tam na solo prostě maximální rychlostí, ještě jsem zapnul prostě afterburn. No a trošku jsem tam drknul něco. Já jsem tam totiž vletěl a zapomněl jsem zažádat o povolení, jak jsem pospíchal. Takže mi to dalo varování, vypadni za 20 vteřin, jak tě rozstřílíme. Já jsem spanikařil, zatáhnul jsem prostě zaknipl, drknul jsem do stanice, pak jsem do toho drknul znova, odrazil jsem se, protože tady že funguje prostě nějaká setrvačnost a tak. No a pak už se ta stanice rozčílila a rozstřílila mě na hadry, takže jako I fought the law and the law won, jo, ale... Což je v pořádku. Jinak tohleto, mimochodem ten Super Cruise teď, aha, jak vlastně, a my u toho teda kaframe, jak to snad není úplně nudný, ale tímhle strávíte nejvíc času v Elite Dangerous, si myslím, že je dobrý se připravit na to, že to není hra, kdyby jste si zadali autopilot, jako třeba v Eve, která je taky považovaná za poměrně v uvozovkách zdlouhavou nebo nudnou hru v některých momentech, nebo v takovém tom jádru. Tak tady bohužel nejde, že byste to tam nahodili a šli si udělat kafe a ono by vám to tam skočilo samo. Tady bohužel sice můžete, když vidíte, my jsme o to ještě 8 000 světelných sekund, to ještě zabere nějakou chvilku. V podstatě minutu ten ukazatel se přizpůsobuje tomu, jak rychle letíte a jaký je tam to gravitační pole a tak. Ale nejde od toho úplně odejít, protože jinak ten cíl přestřelíte a musíte se pak zase pracně vracet. Jako obecně brždění je tady docela náročný a to ještě máme pořád zapnutý flight assist, který jako nedoporučuji vypínat, leda byste byli fakt úplný jako
magoři do Newtonových gravitačních zákonů a chtěli si to fakt jako vychutnat. No, tak jako... Po pár letech hraní Elite Dangerous to už jako myslím, budou mít lidi dostatečně v rukách, ale... No, v rukách je jedna věc, ale to tak jako komplikuje všechno, když prostě musíš začít brzdit. Jako tady nezabrzdíš bez toho asistu s nějakýma tryskama a musíš prostě se otočit, že jo? Já samozřejmě vím, že jo, ale to je na tom to, to, je na tom to pěkný, protože třeba souboje jsou potom mnohem zajímavější. Já jsem to jako vyzkoušel samozřejmě. To nefungovalo mezi námi a Newtonem a jeho fyzikou, takže trojka nevyšla, ale říkám si, že kdybych opravdu, já nevím, se na to soustředil a prostě týden, dva si na to zvykal, tak potom budu mít strašnou výhodu v soubojích obecně třeba. Je zase pravda. Je zase pravda a nejenom souboji, se mi líbí, že je tady obrovský prostor pro opravdu pilotní skill a improvizaci. Jakože když si člověk najde nějaký svůj grif, který mu vyhovuje třeba i pro ten supercruise, pro to, jak se dostat k tomu cíli, protože ono je potřeba před tím cílem začít jako docela brzo brzdit, aby fakt člověk tam jako doletěl, takže si můžu vybrat, buď tam doletím jako v pohodlí, pomalu budu brzdit, ale bude to trvat o minutu, dvě minuty díl, anebo to tam prostě nějak nakouřím, ale vymyslím nějaký dobrý jako gravitační prostě brzdu, tak jakože přijeme, že opravdu to není jenom o tom o nějakým klasickým skillu hráčským, ale tak, že to má takový nějaký přesah, jako když je prostě člověk dobrý řidič, tak tady fakt může být člověk dobrý pilot, nejenom tím, že prostě se střelí každýho, ale že vlastně cítí se do toho, když má prostě tady tyhle ty ovládací prvky, cítí se do toho, ale teď mě zrovna někdo zkouší vyhodit ze supercruisu, mám se nechat? No nevím. Teď mě někdo zkouší prostě... Ukaž, jak se umíš udržet. Zkusím, jak se umím bránit. Prostě normálně bych měl sledovat tady ten únikový vektor, ale já to teda vzdám. A ty zajď si do té myčky příště, to je fakt strašný na tom skle. Jako. Tak, zkusím si vzpomenout, jak se zapínají zbraně. Musím otevřít komory zbraňový. Tak, počkej. Já už jsem hlavně zapomněl, jak mám nastavený, já mám lasery a nějaký multikanony, ale... Tak kdo to je? Pojď do něj. Tyjo, podívej, co to má za stopu, to jsem ještě neviděl. Není poškozený? Ne. Je to hráč, ty vole. Tohle. A sakra. Tak pojď, ty vole. Měl kouřovou clonu. Mm-hmm. Byla chemtrail. Tak schválně. Už chemtrails už pronikají sem, ty vole. Tak já se tady budu s ním za chvíli kočkat, ty musíš mluvit ty, protože já to potřebuji trošku soustředit. Já se na to chci dívat hlavně. Jako. Jak to komentuji? No, já nevím, co mám komentovat. Já se na to chci... Ne, to není hráč, já jsem se splet. Tam by bylo Commander. No. Commander. Tak, já bych si měl třeba nastavit trošku víc. Což je vtipný, protože myslím, že oba dva jsme to nějakou chvíli jako vůbec netušili, jak vůbec poznáme. Jsme to řešili z začátku. NPCčku od skutečného hráče, ale teda... Je teda brutálně pomalý. Ale jo, to tak to je... Wow. Ta hra je prostě pěkná. No, to je extrémně pěkná. Jako různý ty grafické efekty. Právě proto, jak jsi říkal, hodně času strávíte. Jo, on vyhazuje totiž ty, on vyhazuje takový ty rušící. Jo, jasně. Ty, abych se nemohl zaměřit, no. Proto mi tam tak strašně jako dělá ten ten. Já to vidím, ale jak jsi říkal, hodně času strávíte supercruisem, no hodně času se dá strávit jenom tím, že poletuješ prostě v jednotlivých systémech. A čumíš, že jo. Já teda nevím, ono je to asi jako tak, jak to má být, ale různý ty sírovitý planety, jak si tam ukazoval tu Aidamovou, to je prostě super, jako pěkný, že jo. A mně je pak úplně super, že negramota vesmírnej, jako já, to, co vidí v té hře, tak pak zachytí někde jako různě, že podobný to může být i v realitě. Ne podobný, nebo respektive velmi podobný. Ten důraz na to, aby ty soustavy, kromě těch, který už jsou známí, aby dávali smysl, tak je fakt jako fenomenální. A vidět hlavně v praxi některý třeba, já nevím prostě, že my jsme zvyklí na to, že sluneční soustava má jedno slunce a nějaký planety, ale ve skutečnosti dost častý jsou dvojhvězdy, ale i třeba nějaký větší nebo komplikovanější systémy. A proč máme zrovna takový jednoduchý? To je teda dotaz úplně mimo hru, ale trošku mě to štve. Ale... Pra otec země to trošku jako... Tak, takhle se bojuje, hele. Jo, hele, pěkný. Tak jo. Hezký. 9980 byla bounty na něm, protože ten pack byl wanted. Dobrý. To se hodí. Je pravda, jsem zapomněl přesně v duchu toho, jak se
trošku zpětně učím to hrát, tak jsem zapomněl ho proskenovat svým warrant skenerem, kde vlastně zjistíš, že si na ně není ještě vypsaná nějaká bounty v dalších systémech. Já to jako chápu, ale na to nebyl moc čas zrovna v téhle chvíli. To je... No já jsem to úplně zapomněl. No, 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 že tohle jako to je ten adrenalin, že? Ale já jenom protože chat nezůstane potom v záznamu, tady se nás někdo ptal, jak je to s tím, když někdo zabije a tady už chlapci mu odpověděli nejdřív hippie Bobo odpověděl, že se objevíš na poslední základně a Veskoslav dodal, nebo si to obrátili, musíš mít prachy na pojistku samozřejmě, že ano. Tam vlastně si můžeš naklikat třeba, já nevím, představa, koupíš si novou loď, vybavíš si ji perfektně a někdo ti ji rozstříví, tak ty si pak můžeš jakoby to část toho vybavení, nebo všechno v podstatě to vybavení dokoupit takové zpátky, ale nemusíš, když třeba to nemáš prachy, takže si řekneš, jo, tak hod, dobrý, přišel jsem tady o tohle z toho, ale chci si koupit, chci, aby mi zůstaly ty super lasery, který jsem sehnal na nějaký stanici a tak podobně. No. Na druhou stranu musíš mít ty prachy teda na tu samotnou loď, no, může se ti prostě stát, že ty peníze nemáš, nebo ona tam funguje nějaká půjčka, asi pamatuju, no, že nevím přesně, jak to je. Tilván to tady přesně popisuje, děkujeme mu za to. Pokud máš dostatečný počet peněz, plus 300 tisíc si můžeš půjčit, teda až maximálně 300 tisíc si můžeš půjčit, tak dostaneš loď i s vybavením, co jsi měl. A to je pojistka. Pokud ani s těmi vypůjčenými 300 tisíci penízky ti to na pojistku nestačí, tak dostaneš základní loď a musíš se ho snažit znovu. Že? Samozřejmě lidi, co sleduj ten stín, teda pardon, jo, na různých úrovních podpořili nebo zaplatili tu hru v Kickstarteru, tak mají tady v tomhle smyslu různé výhody. A tohle je, vážení, to, co mě na tom asi fakt nejvíc baví, skákat do nějakých, tohle je teda už relativně zmapovaný systém, ale vlastně, že se můžete kochat. A i třeba tím, jak přesně tady funguje ten, jak to vrhá ten stín na ten prstenec. A když se k tomu prstenci přiblížíte velmi opatrně, tomu říkám takový scratching. Jako. Dej to přes. Přesto nedám, protože to mě vyhodí ze supercruisu. Z toho důvodu, že samozřejmě modří už vědí, že prstence nejsou nějaký jednolitý linky, ale čím blíž se dostanete, tím spíš zjistíte. Moment, ještě se trošku ponořím. Jemně. Taková kávová planetka. Jsem to tam nakouřil teda neúplně jemně, ale že je to prostě složení. Ten přechod, už jsem zažil plynulejší, já jsem do toho letěl trošku rychleji, než by bylo záhodno. Ale vždycky jsou to je zase otázka mimo. Vždycky je to musí být tvořený aspoň část z něčeho pevného, nebo to může být jenom z plynu, ty prstence. Ale plyn ti neudělá takhle vyhlazenou strukturu prostě. No. Jo. Můžeš mít teoreticky mlhovinu jakoby nějakou hvězdnou, ale nebude to mít prostě takhle. Ale nebude to mít tu strukturu. Tvary. Tak co pak, to tady máme? Tady máme policajty. Mimochodem, kdybych chtěl těžovský laser, který bohužel na polubě nemám, ale zkusím ho po cestě k zemi koupit, tak bych tady mohl převadit klibovanýmu z těch šutrů a začít těžit. A to těžení tady musím říct, že relativně je zdlouhavý, ale je relativně vychytralý a vyžaduje vlastně, musíš to jakoby odřít ručně, taky to není, ale nabízí se to srovnání zase s Eve, kde jenom nastavíš, nebo jenom samozřejmě má to jako různý důležitý záležitosti kolem toho, ale logistický, ale v podstatě zapneš pak ten laser a jenom sleduješ, jak to teda těží. Což to tady není úplně ten případ. Což mi připomíná, že tím se dá dostat k jádru toho, jako v čem se vlastně ty dvě hry liší, že? Zatímco Eve je složitá. Je poměrně jednoduchá jakoby v těch fakt základních činnostech, které nemusíš provádět ručně, typu jako těžení a tak dále, jakože hodně věcí naklikáš, ale je pak složitá ve všem ostatním, jako v tom, jak to pak využíváš, prostě ty věci, které si takhle pořídíš. Jo? Zatímco Elite jako hodně soustředí prostě na ty fakt základní věci, typu jako řídím loď, musím umět pořádně řídit loď, když těžím, tak prostě těžím hodně manuálně. Že? Jo? Když, já nevím, přistávám, fakt si s tím musí dát záležet. Jo. Jako obecně řekl bych, že ten středobod Elite je, a to se vracíme k tomu, co jsme říkali na začátku, pocit, že jsi v té kabině a že se musíš o sebe v té kabině postarat, z té kabiny. Jo, že vlastně všechno jakoby je nadizajnované tímhle směrem. Tak hele, tak já asi, jestli nikdo nenamítá nic, tak bych se vydal směrem k té zemi. Nikdo nic nenamítá, určitě se tam vydej. Sam jedna se ptá, už si Jan Chor sehnal quest v
For Holocron? Jo, to úplně nesouvisí s Elite, ale velmi rychle odpovím, že ještě ne. To je prosím tě trailer na nikdy nevzniknuvší fanfilm, který jsme zvyznejvali, kdy si natočili, a je tam jako pár velmi impozantních scén. Jsi tam nějakým cosplay? Kdy tam skáčeme v někde u Vltavský, ne, u Štrosmajerova náměstí, kousek tam někde mezi, tak tam skáčeme se světelnýma mečama. Ale tohle nejsou žádný vězní války, tohle je reálný, skutečný vesmír, takhle to tam opravdu chodí. No, pořádku. Já to můžu potvrdit. Ano, Veskoslav nám tady jako... Tak, znova. Sdělil, že Elite je proti Eve lehčí. Eve je nejhezčí, samozřejmě. Ne, tak jako... Jsou to jiný hry, já jsem jenom chtěl... Nebo srovnání toho základního zážitku, já prostě jenom, tohle je víc hands-on. Prostě, já jsem jenom chtěl postihnout to, že zatímco Eve je pro mě o tom metahraní hodně, zatímco Elite je prostě o tom mikrohraní. Jako v zásadě v Eve člověk si hraje na takovýho manažera, zatímco tady je ten člověk u lopaty, jo. Jo. Tak, teď každopádně skočíme do cizí sluneční soustavy, teda cizí do jiný, takže se podíváme konečně do warpového prostoru. Trieska, nevím, jestli trolí nebo ne, když tak ať vystaví jako sarkazmus vlaječku do diskuze. Tak v obrovském světě je minimální šance potkat živého hráče a vypadá to, že 99% hraní je jen létání. Tak létání je to samozřejmě. To jako... Ježiš, to je hezká hvězda. No, Ježiš Maria. Jako... Ale jo, když se vydáš prozkoumávat a tvůj hlavní cíl je prostě objevovat a lítat potom ve smíru, tak samozřejmě ano, ale jak tady poznamenává Ratlefrcz, v core systémech je spousta hráčů a to je pravda. No, zase pohybovat prostě v oblastech, kde jednak je pořád co dělat, až to skoro hraničí s tím, jakoby si přijímal určitý mise, akorát to všechno vzniká organicky a pak se tam v zásadě děje nějaký ne dopředu napsaný příběh, ale prostě příběh těch hráčů, který zrovna jako jsou v tom systému nebo v těch systémech a aktivně ovlivňují v podstatě politickou i ekonomickou situaci, což je super. Akorát je pravda, že holce člověk musí držet v určitých oblastech, nefunguje to pro celý vesmír, ale to je snad, to mi přijde docela logický, že jo? Ne ve všech oblastech vesmíru, když si představíš, že lidstvo by někam expandovalo, objevilo jiné rasy a tak dále, by se něco dělo. No jasně, no. To je stejný, jako já nevím, prostě. Tohle mi přijde úplně v pohodě. Na Vysočině se taky nic neděje třeba. Jako. Akorát, pardon, teďka jsem úplně nestěl, pač jsem stěl, tady mám totálně rozhozený fire groupy. Zjistil jsem, že máme v skutečnosti pouzdní lasery nainstalovaný, to už jsem úplně zapomněl, že ten souboj mohl být podstatně kratší, protože já jsem tam mušil do štítu jakoby projektilama. Ale teď jenom se snažím, proč mi tady nejde. A dobrý. Teď totiž jsem objevil nějakou novou hvězdu, až ty si tady zkusím pustit astronomický skener, který má takový hrozivý zvuk z nějakého důvodu. No, my ho máme hrozivý už v základu, tak teď bude ještě hrozivější. A vyskočilo mi spousta unexport jakoby věcí, které pak postupně můžu vlastně, teď se tomu nebudu jako věnovat nějak soustavně. Tohle jsou hlavně nějaký pole asteroidů, ke kterým má člověk pak musí doletět do určité vzdálenosti a vlastně počkat, zaměřit je, oskenovat je. A čím víc z jednoho systému vlastně takhle oskenujete, tak tím vyšší cenu potom ty data mají, když je zkusíte prodat někde dál. A musíte to vždycky prodat v nějaký určitý vzdálenosti minimální. Myslím, že 20 let je tam. Já se ještě podívám, jak ten systém vypadá, protože... Mimochodem, teď to tady vidím poprvé. Uh-huh. Tohle je evidentně už nový s tím updatem, že tady vidět, kdo ten systém objevil poprvé, jako který hráč. A tohle znamená nějaký listr. Lister of Smack. Kdo jiný? Co to asi bude? A tohle je teda zrovna úplně nezajímavý systém, nic jiného není, ale občas můžete přivadit někam, kde vlastně vidíte, já doufám, že to, na to narazíme, že to zkusíme, ale že vidíte, že tady jsou nějaký další hvězdy, které jsou unexport, ale nevidíte ve skeneru, nikde v ničem. Ale můžeš tím letět. No, nebo jako... ale nevíš, kde jsou. No, a musíš prostě být strašně inteligentní syn astronoma, protože pak samozřejmě hned víš, že zaměříš tu hlavní hvězdu, podíváš se na její oběžné dráhy a pak podle ní zkoušíš sledovat a mezi fakt těma tečkama ostatníma najít nějakou tečku, která je podezřelá, která by jako mohla být ono.
A dá se to, podle týhle metody, já jsem prostě našel už mnoho hvězd. A pak letíš k tomu a čím víc seš blíž, tak zkusíš jako letět trošku bokem, abys viděl, jestli se ti na tom hvězdném pozadí, což je fakt jako způsob, jak se vlastně objevují tělesa jako často. Jestli se ti hejbe rychlejš než ty ostatní hvězdy, které jsou samozřejmě mnohem dál. No, je to prostě úplně boží tak. Jo, vy máte implantovaný Grigorovský čip, to se nepočítá. Tak. A já teda budu pokračovat v naší fantastický odise na Zem. Jasně. A každopádně tady probíhá určité jako přirovnávání Star Citizen a Elite, který je teďka těžký, protože každá z těch her, vývoj každé z těch her je v trošku jiném stavu. Na druhou stranu, počkej, nevím, kdo to tady byl, Kmotr X, ten, tomu se líbí Star Citizen, ale je pravda, že ještě když obě dvě hry byly jakoby v zásadě v Early Access stavu a Star Citizen tam pořád je, tak třeba i pocit zlítání je tam úplně jiný. Jo? Snaží se taky o určitou míru realismu, ale je to takový ten jako, víc, řekl bych, na efekt realismus. To znamená, že ta hra je jednodušší, naopak, jako samozřejmě záleží, co máš za loď a tak dál. Jsou tam poměrně vychytaný, nebo budou, až ta hra někdy bude, poměrně vychytaný možnosti, jak třeba pracovat se signálama, jak se krýt, aby tě někdo jako neobjevil a tak dále. To se mi strašně líbí. Ale třeba moje dojmy z lítání v těch prvních verzích Arena Commanderu nebyly moc dobrý, musím se přiznat. Ale takže jsem to na delší dobu odložil s tím, že počkám, až to bude zase trošku dál. Ostatně předpokládám, že někdy během jara už bude k dispozici nějaká verze toho střílečkového modulu a pak se postupně začne, myslím, Star Citizen dávat jako dohromady ta jeho grandiozní vize té strašně ambiciozní hry. Já doufám, že to vyjde. Nemůžeme tu loď vidět ani někde v menu, myslí tvojí kobřičku. Chtěl bych vidět, na čem létá na koštěti. Bohužel ani v doku, no ne, v doku je vidět doku vlastně, je. V doku to můžeme ukázat. No. Když budeme fitovat, já tam zkusím... Ostatně chtělo by to možná najít nějakou... No rozhodně, já se cestou budu muset někde doplnit palivo, takže... Cestou ne cestou. Wow. Teďka chci jenom proskákat takových jako pár těch. Musím říct, že obecně někdo tady psal... ještě něco o tom vesmíru, nebo jak když jsem ještě zmiňoval tu astronomii, tak se strašně těším a to, jako proto jsem vlastně taky i vyrazil do nějakých jako vzdálených systémů, pak jsem chtěl vidět nějaký jako exotičtější hvězdy, protože on přece ta Mléčná dráha je narvaná v podstatě obyčejnýma sluncema, že slunce je velmi jako typická hvězda a takový ty fakt jako velký mrchy tak nejsou úplně běžný, takže jsem prostě si... To je taky prostě boží, otevřu tu mapu, zadal se tam prostě třeba Rigel, což je moje hrozně oblíbená hvězda, nebo Etu Karina, kam určitě se v té hře chci letět podívat, protože mě zajímá, jak ji zpracovali, jestli je tam ještě, jestli už tam je, protože je hodně daleko, to už je nějakých 700 nebo 900 setaných let nebo tak nějak, takže tam to už zabere nějaký čas. A že obecně viděl jsem nějaký video člověka, který našel černou díru a to bylo teda jako super, byť tam nebylo nic vidět, ale hrozně bych chtěl třeba vidět, jak jsou zpracované ty pulzary. Jasný. Takže jsem si zkusil schválně najít opravdu nejbližší pulzar jako v Mléční dráze, bohužel to není úplně nejpraktičtější vzdálenost. A hrozně bych, jako, tohle je pro mě ta hlavní motivace tu hru hrát, protože se mi fakt jako líbí hledat. A je v té hře něco jako zpracovaný, čemu můžeš doletět, co třeba není zdokumentovaný nějak fotograficky ve skutečnosti? No většina, že jo. Jako takže, není zdokumentované. Takže ano, jako ona se ví, že existuje samozřejmě, ale jako... Ale v podstatě většina těch hvězd, jako to, že ví, že já nevím, Vega je prostě namodralá, tak to neznamená, že víš, že bychom měli nějaký snímky zblízka, nebo prostě, který by byly v rozlišení, jako v podstatě třeba i ta Eta Carinae, to je prostě mlhovina vlastně kolem hvězdy, která v podstatě umírá, bude z ní brzo supernova, akorát, že brzo v astronomickém měříku znamená v následujících 10 000 letech, ale bylo by super, to všichni jako astronomové nebo i teda fanoušci, tak si přejeme, aby ta Eta Carinae vybouchla za našich životů, protože to by bylo jako, to byla nová hvězda prostě na obloze, ale nevím, jak vypadá ta hvězda, kdybych ní přivotil takhle, tak prostě můžu spekulovat, jako, nebo jsou nějaký počítačové modely, nebo nějaký jako vize umělců. Což je
u Supernov mě přijde vždycky hrozně vtipný, že mi tady, jo, cache by vybuchla a tam prostě ty civilizace, které tam kolem toho kroužili, říkají, my umřeme všichni, všechno naše historie, umění a my tady, jo, ty vole, výbuch Supernovy, boží, vole. No, takže tak. No. Ostatně někdo se tam, Vlarosa se ptal, jestli v té hře výbuch Supernovy, už mu bylo zodpovězeno, že tam není výbuch Supernovy. No to si nedou představit, jak by bylo zpracovaný. No. Jako, to by v té hře musel být nějaký rychlejší časový vývoj, že no. No jako obecně to zpracování času, jak ho vůbec vnímáš, ono je takový neurčitý dost, že no. Člověče, ani jsem se nad tím nějak nezamýšlel. Jakoby myslím... Dochodem tady, promiň, no. Že ti do tam skočím, teď vlastně vidět, tady už je to objevený, je tam vlastně ta červená hvězda vzadu, ale to je třeba příklad, kdybych prostě vlastně převletěl do systému, který neznám, takže tady to by bylo hodně jasný, že tam něco je, že bych k ní zamířil, ale normálně bývají ještě prostě mnohem matnější, mnohem dál a pak se podle toho musí řídit. Ale ty jsi říkal ten čas. Jako vůbec pojetí času, že jo? Jako jak plyne v celý té galaxii. Jako samozřejmě ty vidíš pořád neustále nějaký časový údaj, kolik bude trvat, než doletíš tam a tam a tam a tam. Jo, ale teďka je třeba, teď mě napadlo, ono se to v zásadě neprojeví, ten čas je lineární, protože se to nějak neprojeví někde na druhé straně té galaxie. Jo, jako jinak, jasně. Což normálně bys tak bylo, protože ten čas není jako všude stejný. Že? Tak hlavně, než bys tam jako, to už se dostáváme na hodně tenký let, já jsem jako takhle, prakticky jsem nepocítil, nebo nenapadlo mě o tom nějak přemýšlet v té hře. Jo, že beru, že prostě třeba ten warpový pohon takhle, že tam není jasný přesně, jak to funguje, kolik času vlastně uběhne při tom skoku a neměl jsem jako pocit, že je potřeba to nějak řešit, že by to věci jenom spíš komplikovalo. Je to jako takový zajímavý. Ale zajímavé o tom přemýšlet samozřejmě, no, jako, protože pochopitelně, že i když teda skáčeš ve barpu, tak ono to pak buduje jako strašně moc složitých nějakých implikací, do kterých asi bych se teď jako nepouštěl. Já taky ne, ale vždycky můžeme Brabenovi poradit. Jo. Samozřejmě. No. A tady o to, že vlastně já moc nevím, kdybych teďka fakt se věnoval tomu, že bych chtěl rozkákat třeba k té Etě Karina, jestli by tam vůbec byl ten herní obsah, jestli už je to tam připravený. Jo, jestli vlastně ten vesmír skutečně jako je obydlený až na opační rameno Mléční dráhy. Hele, to je otázka. Jako a tím pádem by se člověk mohl jako ptát, jak spolu tyhle dva konce komunikují, jestli spolu komunikují díky tomu, že mezi ním skáčou ty lodě, který prostě vozejí novinky a prostě zboží a všechno. Tak ono v těch jakoby odlehlejších systémech nejsou stanice, jo? Nebo jako velmi... Nejsou tam ty větší a já teďka kdy zaletím, ať už přestaneme jenom skákat takhle do nekonečna. Velmi výjimečně, takže píš to vypadá, že prostě dali hráčům neprozkoumaný vesmír, jako kdyby se skoro znova narodil, akorát tam jsou teda samozřejmě ty záchytné body v podobě stanic a teďka jako dělejte si s tím, co umíte, což je fajn. A tady píše Veskoslav, nám tady háže krásnou triviu. Víte, že je velká šance, že vás sundá v Elite kometa? Víte, že šance, že vás v Elite sundá kometa je skoro 0,12%? Já si nepamatuju, že bych v Elite dělal kometu, ale... Já taky ne. Ale možná si jsou v tom update. Vlastně 0,12%, jako... Ale jinak teda prostě ten čas, jako... Myslím, že tady jako má plynout reálně, že to nemá být nějaký... To, že skočím do toho superkruzu, není, že bych zušťoval, že bych použil jako takový ten... timekrát, něco, jak to bývá v simulátorech, ale že jsem v podstatě v nějakým takovým pseudovarpovém pohonu, že já si prostě propojuju si ty body chápu. A zkracuju si tu vzdálenost mezi nimi. Jo. Takže myslím si, že když se podíváš i na jakoby oběh těch, na oběžný dráhy těch různých těles, tak jako myslím, že tam žádná jako nepospíchá nějak dramaticky, že se některé ty hvězdy mi přišlo, že rotují docela jako rychle, ale na druhou stranu oni hvězdy vůbec jsou takový všelijaký. No. Některý mají jako tendenci rotovat. A mě jsou děsivý, že? Protože můžou kdykoliv vybuchnout. No kdykoliv ne. To je, jak někdo zmínil tu supernovu, to je ten problém, jako, že prostě supernova není, že prostě ta hvězda jako je a pak během vteřiny se řekne, seru na vás, jdu. Ve filmech vždycky vybuchnou, že? No jo, ale to nejsou supernovy, že jo. Jakože v podstatě tam máš ty fáze, že jo, nejdřív to odhodí tu obálku, to trvá prostě tisíce třeba let, pak prostě se to nafoukne, vyfoukne tohle nebo tamhle to. Prostě je to takový jako různý a všelijaký. Tak já každopádně tam budem. Mířím, ale už tam budem, to by mohlo být podtitul té hry, jako jo. Že už tam budem.
A teď? Arví den. A kdy už? Tati, už tam bude. Přesně. Tady letí nějaký hezký tři lodě taky na tu stanici. Scanning? Ale všechny to jsou policajti. Čekaj, kam já to mířím, ne to je resource attraction. Policajt a žádný dobchod kuch. Krocinál. Tak ona v podstatě i ta země, kam jakoby míříme, tak není, nepatří do toho hlavního jako obývaného prostoru, ale hráči se tam pochopitelně objevou, protože k té zemi míří jako se podívat leckdo na takovou, jako, jak se mu říká, poutní cestu. No hlavně si tam potřeba mít reputaci, jako pokud jsi byl normální hráč, tuším. No v země já myslím, že ne. No, nebo nevím. Právě, že jako k zemi myslím, že jo, a že jí měli automaticky, že tam automaticky mohli letět bez jakýchkoliv podmínek lidi, kteří si, myslím, buď to bylo na Kickstarteru, nebo si pořídili jednu z těch verzí. Což seš ty, že? Což je tvůj případ. To je, takže ty jsi měl cestu volnou. A přiznám si, tohle ještě bych jako pochopil třeba u země, ale trošku jako nechápu, proč. Jsou tam prostě některé systémy, třeba ta Vega zruna, kde potřebuješ jako Vega Pass. Mm. I když ono vlastně, my jsme to řešili, že ono to je podmíněné ne nějakým Kickstarterem, ale reputací u nějakých těch frakcí, co tam jsou. No jasný, a podobný, já mám takový pocit, že to bylo i s tím Soul systémem. Jako. Každopádně jako k zemi jsem se dostal bez nějakých komplikací. A tady mi někdo píše, ano, Sol potřebuje repku s federací. Tak já doufám, že jsem si aspoň jednou jsem nemlel kraviny. Doufám, že jsem si tu reputaci nějak nesnížil. Ale my jsme ji měli zadarmo. Je to jo, ale já jsem mezi tím dělal takové věci, jakože... Čekaj, federace neutrální, dobrý. No, je to fajn. Čekaj, aby neutrální, ale stačilo. No už já už tam byl? S touhle vodí, s tímhle účtem. Ale mezi čase si dělal ty špatné věci. Teď jsem mimochodem udělal špatné věci, jsem totálně přestřelil ten cíl, jak jste mohli vidět. Jako samozřejmě, můžeme za to všichni. Natočit. Já hlavně koukám, počkej, kam já to mířím, sakra. Já tě nevím, Karle. Já jsem teďka byl taky úplný. Teď jsem nějak nedával pozor, tak ještě se omlouvám. Teď si představ, že to řídíš ve skutečnosti. Jo. Řídíš tady nějaký, nějaký Discovery a já jsem nedával pozor, tyjo. To se stává úplně běžně, ale... Apollo 13, ježíš, já jsem nedával pozor, tyjo. Tak to se omlouvám, teď jsem úplně zbytečně, nejenom, že jsem přestřel, já jsem hlavně letěl někam úplně jinam, já jsem byl zaměřený nějak jinak, no. No. V zásadě tady, když to zhrnu, Black Hand se tě ptal, jestli jsi ukazoval tátovi tu hru. Nebyla příležitost zatím, protože já jsem to hrál v redakci, ale jako určitě bych mu zrovna tohle věc, kterou bych mu jako rád někdy předvedl, protože je to hezký. Myslím, že by ocenil přesně ty fakta, které tady jsou do velké míry fakt velmi jako dobrý. To by zase bylo úplně nejlepší, kdybych já tady nebyl, aby dva jste tady byli spolu. Že? To by bylo úplně boží. To musíme ještě někdy zorganizovat, teda. Pan Grigar a pan Grigar mladší. Náhodou by to bylo úplně skvělý a hlavně by si měl na net. Tak, to je samozřejmě pravda, ale tak vzhledem k tomu, že jako přímo otcův obor jsou jako prostě v podstatě hvězdy přímo konkrétně, tak jako jo. To by bych tomu měl co říct. To by za to stálo dotáhnout komp k vám, jako k vašim a prostě to tam to násilím pustit. To už bude možná jednodušší dotáhnout jako ke mně. Tak já nevím. Jako. A k Motor X se ptá... Má hotaz od Trasmasteru na ten drahej, co máme my, on není zase tak drahej teda. Prej nemá. Má cenu to s tím Trasmasterem lítat? Ale jsem zatím úplně ztracený, nebo dokud nemám nějaký fakt dobrý hotaz, tak nemá cenu se na tom učit lítat. Já myslím, že ne, že jako, zrovna Aleš si totiž kupoval, Aleš zháněl tohle na Aukru, ale nějak mu to někdo vyfouk. A tohle je z X52, no. Můžeme zmínit od Cytecu. A vím, že si kupoval právě Trasmaster nějaký, který byl minimálně o litr a kus levnější. A zdá se, že byl spokojený. Počkej, já jsem ve skutečnosti úplný dement. Tak, to takže jsi zase letěl někam jinam. Já jsem letěl někam úplně jinam. Tohle je trošku jako náročný. To se mi stává, já jdu do Brna. Najednou jedeš do Vídně. Ne, jsem jako v Bratislavě. Pardon, já radši skočím do jiný soustavy, tohle není šťastná, tak... Ale řeknu k tomu hotasu, jako myslím si, že... já už si moc nedou představit, že bych to hrál třeba na myši a klávesnici, opravdu jako... Rozdíl je zásadní. Ale nemyslím si, že by mezi těma hotasama byl tak zásadní rozdíl,
jako, jestli ti to prostě teď dělá problémy, to se trošku divím, protože já jsem tohle měl v ruce poprvé, joystick jsem držel naposledy někdy v roce 99, když jsem hrál X-Wing Alliance a hrozně rychle jsem se na to zvyknul a jako nedělá mi to nějaký zásadní problémy, ale myslím si, že jako v pohodě se uč na tom, co máš a vyzkoušej si, jestli to prostě baví a pak možná, když budeš vědět, že tu hru hraješ půl roku a budeš jí hrát další rok minimálně, no, tak si třeba jako zainvestuj. On napsal právě, co přesně má za Thrustmaster, ale ideálně bych zkusil si na forech najít prostě rozložení nebo jako ty schémátka, že ono to dost pomáhá. Mm-hmm. Já jsem si ten základ, než jsem si to jakoby přizpůsobil sám sobě, tak jsem taky vycházel z toho. Ostatně kupoval jsem si tady tyhle na doporučení lidí, protože byl nejvíc doporučovaný a myslím, že i Lukáš potvrdí, že jako v zásadě dobrý. Já v podstatě, kdybych to bylo na pořadu dne, což bohužel z různých důvodů není, tak já bych si kupoval ten X-52 taky. Mm. Nejspíš asi teda ten Pro, protože mi přijde, že by mi to prostě se mi líbilo víc. Ten drobný rozdíl, který tam je, byť ten cenový není tak drobný. Ale má to teda tu zásadní hru, že je to, teda takhle tou hrou je to podporovaný, prostě rozchodí tam cokoliv si myslím, nebo většinu toho, ale je to fakt dost jakoby připravený, jenom to zapojíte a v podstatě pak si třeba poštovujete pár tlačítek. Jako, já jsem rozhodně nemusel měnit nějaký zásadní, prostě netrávil jsem s tím ovládáním žádný dlouhý třeba desítky minut nebo hodiny. Ježiš, to ne, ono to pak, ono paradoxně to přijde, aspoň mi připadá to, jak bylo, já jsem taky předtím dlouho neměl joystick po tom, co jsem prodal ty starý a fakt se na to člověk zvykne rychle. A dobrý tip, který jsem teda čet, jako dávám jenom k dobru, nevím, jestli je dobrý, nemám ho vyzkoušený sám, tak lidi, co říkají, že pokud se vám nechce přímo jít do Hotasu, nebo nepotřebujete tu páku a dobře si představit ta páka, že mě na týhle strašně baví, že tam po ruce to ovládání těch bočních trysek, takový to jemný manévrování, to je hodně praktický právě třeba v těch přístavech, ale jinak jako bez té páky to samozřejmě jde, tak lidi strašně doporučují, myslím, že to je taky Thrustmaster, nějaký ten T-1000 nebo tak nějak. No jo, ten si právě kupal, ale že? Jo, že je levnější právě. Že to je prostě joystick, je to joystick za tisícovku, ale jakoby je to prej neuvěřitelný poměr cena výkon. Já koukám, že už jsme u země, tady už je sluneční soustava. No vidíš to. Tak já se jenom pojďám, jestli tady není nějaká stanice, do které bych mohl jako úspěšně zaparkovat, ale tady bohužel jsou jenom ty. Flash 789 píše, že hrál Elite 2 gamepadem. Je dobrý dodat, že se to poměrně hodně slušně dá hrát s normálním Xboxem. Dvojku, ale. No jasně, já vím, ale právě na to konto chci, na to konto chci dodat, že se to dá hrát docela slušně s Xboxáckým gamepadem. Jo, takže zkoušel jsem to a třeba jako nalítání ty dvě páčky jsou docela fajn věc, jo, i ty pitomí prostě na obyčejném gamepadu, takže jako jo, souhlasím, díky za poznámku. Veskoslav tady jako píše Ježíškovi, že chce k Vánocům Thrustmaster Hotas Warthog, to bychom chtěli všichni, ale Ježíšek už není. Ale Warthog to je možná overkill, na tohle si myslím. Jako když na to někdo má, tak do toho. Petře, co je tohle za hvězdu? Ježíš. Ne, to není Ježíš. To je úplně v jiném systému. To je slunce s velkým S. Ano, to je slunce s velkým S. Takže prosím vás, tady se můžete pát. Slunce, já gramatiku. Já se trošku opeču toho slunce, aby to jako... A ještě tady někdo zpátky se ptal, jestli se dá hrát Elite Dangerous na Noťasu. A já dodám, že pokud to není úplná šunka, tak překvapivě se to dá rozchodit. Na čem jsem to doma zkoušel? To je Lenovo nějaká T600 něco, je tam prostě integrovaná grafika, je tam teda SSDčko, to strašně pomáhá, musím říct, to je docela nutnost. Hele, jako low detaily samozřejmě, ale úplně... Počkej, já teďka tady bourám do slunce zrovna, ale tím se vůbec nenechte znervozit nikdo. Tak. Zmizel vám obraz kamerky úmyslně? Ano, úmyslně. Tak já zase Lukáše zapnu, aby to bylo... Já mě možná vybuchnu, takže to je v pořádku úplně. Jako jo. Ale neutrhuj se na mě. Jo. Na mě nevybuchuj. Flash ještě dodává, že to hrál na gamepadu, protože hrál, pardon, Elite 2 na Amiga CD32. Doufám, že si ji nevyhodil, protože Amiga CD32 sice nebylo něco bůh ví co, ale je to strašně zajímavý hardware. Ježíš hezky svítí, Emily má pravdu. No Ježíš svítí pořád a všude. Čoče, zajímavý tohle je prvek, který jsem si nevybavuju, že tady nějaký safety cooldown při skákání do toho supercruisu.
Fakt? To jsem ještě, se mi přehrál podle mě přímo ten modul, no. To jsou teda nějaký... Možná si letěl trošku moc blízko. No já jsem to tam nakouřil, no. Jako omylem, jako. Ono v podstatě nejde nabůrat přímo, že byste letěli no, do slunce, ono vás to vyhodí jakoby z toho supercruisu, ale začnete se teda těžce péct a... Settler.cz se ptá, je tady v tom nějaká akce nebo pouze cestování? A je v tom nějaký výživný příběh? Právě jsem zapnul vysílání. V akci si přišel, nebyla super výživná, ale byla to docela, no, byla výživná, protože jsem zapomněl, že mám i lasery, takže jsem se tam s tím páral trošku dlouho. Akce je to výborná, jako já bohužel asi nebudu schopný předvést, nebo zkusíme se ještě k něčemu přimotat, ale předvést nějakou větší bitvu. Ale to zpracování těch lidí, to grafické zpracování, ozvučení jedno s druhým, tak tomu fakt jako dodává a zároveň prostě to manévrování je jako fenomenální. Takže pokud seš třeba hráč, který by to hrál jako stylem, že budeš ať už pirát nebo lovec pirátů, tak si ty akce užiješ dost a dost. Určitě, hlavně... My jsme teď hlavně cestovali vlastně no, k té zemi. Už to tady padlo. Tam jde o ty sektory, ve kterých se prostě pohybuješ, že jo? Jasně. Jak říkali i tady naši vědní posluchači, v core sektorech je té akce opravdu hodně. A ostatně ono to vypovídá tomu, jak si tu hru hrál, že jo? Proto i tady většinou cestujeme. To už skončí, já si tady někde u země doplním palivo, respektive na stanici Galileo, já se pojďám, jo, to je, tak jo, budem kousek u země, protože letíme na stanici takovou tu klasickou velkou, která krouží kolem měsíce. A Tilvan dodává, safety cooldown nastane pokaždé, když vyskočíš ze supercruise, pokud je to emergency stop, je ten cooldown delší. Pravda, má recht. Tak. A bla, bla, bla. Zapomněl, že to, tím, že jak to bylo ten emergency, teď teda přestřelím. Tady je země, prosím vás, tady po levé straně. Kde? Země. Ty vole, ne, že to do ní napálíš. Ne. I dnes píše, proletěl kolem nás, jo, prostě velký meteorit. Tak, prosím vás, tady se můžete, já ještě k zemi poletím, tady je teda krásná Gorbačov. Stanice Gorbačov a ještě tak tady nějaká loď. Tak já už tam doletím k té zemi, když už jsem tady. Počkej, my vlastně ve sluneční soustavě je nějaká planetka pojmenovaná po českých jako... Astronomii. To jsou ty malé planetky, ale. A ty tady nejsou. To není, ne, ty tam nejsou zobrazené. To už by bylo trošku jako úplně. Vlastně i tvůj otec má nějakou, ne? Každý už má dneska skoro planetku. No má? Jo, má, jasně, no. Jak se jmenuje? Grigar 780. No, je to nějaký číslo, je to, myslím, že to je tisíc, nějaký 3000 něco. Super. Tak. Já mám pozemky na Venuši, ale... Ale tak počkej, co podíváme. Poletíme se právě na tvoje pozemky, neboj. Tady vidím Austrálii. Kdybyste někdo potřeboval něco v Austrálii, tak jako řekněte. A tady... Teď si udělat didgeridu, takový jako... Já mám Julku, ale... Piško Šmunkak má jako velmi zajímavý postřeh. Do Pištauna. Jako velký pamětník si dovolí doporučit pořád Okna vesmíru do kořa. To neznám, to bude. Já nějaký... si myslím, že to neznáš. Já na televizi nekoukám. No já nechci nabourat do země. Tady nějaká loď, člověče, Capital Ship, to jsem ještě neviděl. Co je? Já myslím, že tato loď se chystá bombardovat Brno právě zrovna. Počkej, já se zatím podívat na loď, protože tu jsem tady, myslím, posledně nepotkal, když jsem tady byl. Jo, jo. A je daleko, tam se mi nechce. Já už potřebuji na tu stanici nějakou, počkej. Ale zase mě někdo vyhazuje, tak jo, tak já zkusím, pokusím se o další souboj. Jo, určitě. Teď si už možná i vzpomenu, že mám ty lasery. Já hlavně to, či mám, myslím, teďka nějak špatně nastavený... Špatně nastavený ovládání, že se nejsem jistý, kam jsem si ty lasery přidal. Ty jako představ si... Já tady mířím úplně blbě, ty jo. Kdyby Han Solo řekl, já jsem si asi blbě zapomněl nastavit. To je ohezký. No, s tím bude legrace, ty jo. Paž to je Viper, ten je rychlej. Uhum. A to já úplně nejsem. A tak zase slabší trošku. Akorát... A je hodně rychlej. No, to víš, jo. To zmetek. Ty vole, nesrazit se hlavně. No to právě, že jo, vidíš, že to byla úspěšná strategie na poprvé, že? Že tady velký souboj nad zemí, ale teď možná trefím Brno. Jo, prostě, ne, dobrý, to jsou nějaký ostrovy, to je v pohodě. Kuala Lumpur minus, výborně. Jsem zapomněl přidat šťávu do těch. No. Já jsem fakt omlouvám se, já tady
Nebo střílem těma laserama, nebo ne? Já jsem teď úplně zmatený. Teda. Ne, prostě. Ne, to střílí von. Jo, už vidím, jo, já mám totiž ty lasery na taretech, teď mi to došlo. Takže proto mi střílí jenom občas, každopádně ten chlapec jde dolů. Tango down. Tak. Já právě hodně využívám na tom, na té páce, mám prostě ty manévrovací trysky, které si jako přidávám, abych dokázal vytočit, protože on má hrozně nízký, a tak se tomu říká v pilotně, teď si to nepamatuju, ale takhle. Co kde, proč? Já jsem hypnotizovaný tím, jak na tebe střílí. Teď se omlouvám, já jsem chtěl jako vletět do toho výbuchu, ale bohužel jsem to špatně načasoval, takže ten výbuch proběh za mnou. Dalších 7-6 litrů skoro, tyjo. To ne. Žádný zázrak, ale... To už se dá něco koupit, ne? Potom možná... Já jsem tam měl relativně dobrý. Ale přistaneme na Gorbačovovi, nebo respektive, ale kam mám letět? Na Gorbačova, na Lincolna nebo na Liquingjoe? Já vůbec netuším, jako to by měli říct lidi, ale... Nebo takhle, někdo říká, že mám letět na Mars, tam zaletíme taky, žádný strach. Ale teď potřebuji vybrat Gorbačova, Lincolna, nebo já se přiznám, kdo to je? To je nějaký čínský předák? No asi jo, ale jako... Nic mi to neříká, jsem dnes na boh. Mně taky ne, anebo to bude nějaká jejich zpěvačka známá. Hele, Piško Šmunka se trošku jako pohoršuje nad tím, že jsme se mu smáli. To nebylo myšlený špatně samozřejmě, ale ono jako... Já jsem si myslel, že to je Pišta Hufnagl, že právě... No skoro, ale... To nebyl jako výsměch tady někomu. Není v plánu přistání na planetách, no až to do té hry udělají, tak přistaneme i na planetách. Ale prej na Lincoln, říká celou. Já už letím na Lincoln. Super. Je to v takovém tom grand plánu, který David Braben zmiňoval mnohokrát, třeba i když já jsem s ním dělal rozhovor. Tak jo, samozřejmě tohle všechno v plánu je, ale to může trvat 2, 3, 4, 5 let klidně. Ostatně to je jejich vize pro to, kam by se ta hra měla vyvíjet, je na 10 plus let, tohle není jako záležitost na 1 a 2 roky, že ostatně. Chybí ti to tam, Pavle? Mně? Mně se tam nechybí úplně. Jako přistávání na planetách, já se přiznám, že abych radši ocenil, kdyby třeba byli, někdo vám zmiňoval příběh, já myslím úplně příběhový, ale jestli si pamatujete, kdo jste hrál Archimedean Dynasty, kde ty stanice vlastně měly hodně takový specifický feeling, což pochopitelně v těchto měříkách úplně nejde, ale kdyby šla spíš nějaká třeba lehká interakce na těch stanicích, nějaký konverzace nebo něco takového. Ty bys chtěl freelancera, jinak řečeno. Ano, v podstatě. Ale jako... Spíš třeba než přistání na planetách, se přiznám. Hele, přistání na planetách je super, pak už samozřejmě musí řešit, co tam budeš dělat. Jestli to je jenom přistání na jedné základně, která je jedna pro celou planetu, anebo jestli to bude dělaný tím strašným stylem Dereka Smarta, že? Protože Derek Smart v té své jako vizi úplně totálního jako vesmírního simulátoru, ostatně nedávno vyšla taková ta kompilace všech těch Battlecruiserů předělaná do trošku lepší grafiky a tak dále, tak zadáču na Steamu, takže jestli si chcete otestovat něco, co je fakt brutál hardcore, pro mě jako nehratelný a není to podle mě dobrá hra, ale spousta lidí bude nesouhlasit, tak to stáhněte a vyzkoušejte. Tak hele, a teď se hele úplně jak přistávají machři, jo? A tam se třeba v Battlecruiserech, respektive v těch pozdějších Galactic Commandech, nebo jak se to jmenuje, tam se přistávat dá, ale... Ty kráso! Přesně takhle, jo. Ty vole, já už jim proč nemáš řidičák, chlapče. A jsi se nejhorší, nejsmutnější, že nás to hodí vůj kam teďka, no. No tak ho přistaneme prostě. Tak teď jsem ve skutečnosti chtěl ukázat tu pojistku v praxi. Tak teď vidíte, jak to funguje. Tak na co mám? Mám na outload out, to je v pořádku. Krásný, ribeye all. Jsi v pohodě. Přesně. Akorát... Trošku mi to připomnělo Gamesplay Besiege. Co se může ukázat? Akorát bohužel nás to sakra, já jsem dement, že jsem nezaparkoval někde v té sluneční soustavě, protože teď nás to hodí podle mě na nějakou stanici tam někde, kde jsem byl. Já tak tam něco najdem, kde se dá, něco většího tam nebude, no jasně. Lang City, no, super. Tadadá, a mezi tím nám tady někdo psal, že tam to čínský jméno, který jsme nevěděli, jaký básník. Je. Ano, je přesně básník. Krásný. Básník, jsem rád, že to není nějaký. Což je super. Dynastie Song. Tak. Piško Šmunka k nám pak píše, že se nepohoršuje, se dobře baví, děkujeme. Teď už se možná tak dobře nebaví. Mezičase.
A case poznamená, výhled na 10 let je ale dost děsivý. Já nevím, mně přijde jako, že mít prostě plán, že tu hru nezahodím po dvou, po třech letech, je mně přijde jako fajn. Hele, teď se musíme jenom rozmyslet, mám letět zpátky k té zemi rychle? Pač to se dá provést relativně rychle, když se můžu něčím zdržovat. Tak já bych nechal vybrat lidi. Já si myslím, no. Protože jako, můžem ještě předvést tak jako... Už teda přetahujem, koukám. Pochvala za pojistku. Druhej pilíř, jo. Možná i třetí. Přesně. Tak to mohli jsme jako zkusit těžení, ale to není zase tak super úžasný, aby s tím, protože bych si musel koupit těžební laser. Mm-hmm. Ale... Já bych to přistání dal, mě to přistání, já bych, ale uvidíme. No přistání určitě, já chci říct, jestli letět k Zemi, jako jestli si ještě prohlídnou ten Mars a tu Venuši, ty tvoje pozemky, případně takže, Saturn. Takže otázka je jasná. Můžete můžete doletět někam, kde je hojný provoz? No ten provoz nebude asi tak hojnější, no. Tam jako... Já jsem hlavně jako... No by stačilo zastavit se na nějaký stanici, no, normálně, kde je třeba jako... Já se podívám po cestě, jak to tady vypadá. Podívej se. Jestli tady je nějaká dobrá soustava, trošku jako zabydlenější. Zatím jsme viděli pouze NPC a jednoho hráče. Viděli jsme dvě NPC. To jako podle mě živýho hráče, jako že jsme potkali, to je dost nereální, protože i ta země, říkám, jako dobrý, tam by asi někdo měl být, ale... Nějaké to PvP, prý. Tak PvP už proběhlo, že jo? Ne, PvP, aha, pardon. PvP. Tomu neporučíme, no. PvC. PvP. To, no moc ne, no. To jako, jako... Ale já to nebudu, já zatím budu skákat, zatím se rozmyslet. Jasně. Jenom se někam pohnu. Možná jako, jestli ještě někdy chlapci vynechají v pátek, tak si můžeme dát třeba ještě někdy. Jsi nějaký namlsaný najednou? Já nejsem namlsaný, ale lidi si to žádají. Si tě žádají jako pilota. Ale mohli bychom se pojádat tam, jak navrhuje Tylen, nějaká ta high density zóna. Jo, já se ještě mrknu do mapy, jo. Podívej se do mapy, já myslím, že tam ten konec bude hodně rychlej. To je samozřejmě druhá věc. Musíš najít, prosím tě, ty lasery. Takže já se přiznám, jak je nejjednodušší způsob se tady zorientovat. Počkej, já potřebuju... Pardon. Potřebuju tenhle view, že jo. Jo. To, že chci... Jo. Já spíš přemýšlím, kde najdu tu. No, sníž tu škálu, jo. No, úplně ne. To ti nevyhodí nic. Já vím. No, nemáme to. Úplně všude blízko. Fuhuhu. Ta-ta-da. Ký se ptá, kde, nebo spíš, jestli to spíš jako navrhuje takovou fanfikci, kde ty NPC bydlí? Na stanicích? No, kde jinde? No jasně. Kde bydlí hráči? Respektive spousta z nich bydlí ve svých lodích, že? Přesně tak. Zaparkujou. Počkej, já zkusím najít, já se podívám v nastavení. Já jsem si teď svýho času někde přemapoval tlačítko na takovýto volný rozlížení, abych mu ukázal tu loď pořádně. Zkoslav mě tady ten prý, jestli je Petr slušňáček, tak PvP ignoruje. Petr sice se snaží být slušňáček, ale samozřejmě si PvP taky vyzkoušel. A spíš dostal na prdel, tak je slušňáček zase. Čky, kde to je? Headlook, toggle. Já si dám třeba... Sam? Are you sure? Jo, protože já jsem to zkoušel předtím mapovat a nějak to na mě fungovalo. Dobře. Jo, tak se podíváme jenom po lodi. Velmi jak jako... Tam zrovna... No tam vzadu, to je potřeba... stejný jak kamionáci. Já bych potřeba dovetět... Jo, tady je ta tvoje sedadlo, ty jsi vlastně na opoční straně. Já potřebuji nejdřív dovetět k nějaký hvězdě, protože tam je to osvítí trošku tu loď. Samozřejmě čime, že jsou tam i záchody, co jsi myslel. To je tojka normální. Přesně. Jako co čekáš? Zadržíš dech, otevřeš okýnko. A... Hlavně nečudat proti slunečnímu větru, ale... A ví
přímo ze záchodu vede do vesmíru. To by se měl použít boj jako cena. To je jak s vlakem, že jo? Prostě vlak taky pouští na koleje. Teda pouštěl. No jasně, no. Ve stanici. A zároveň se to používalo jako prostředek proti plevelu, aby nerostl v kolejnicích, takže ve vesmíru je to to samé. Tak hele, tak já se ještě jednou zkusím pojít po té kabině, teď by to vždycky mohlo být něco vidět. Právě ono, říkám, tady to úplně nevynikne na tom Oculusu, jenom tenhle blbej stín, který to udělá, nebo tu hru toho světla stínu, tak jako... Ne, je to vidět, je to úplně to, super, že jo. No v podstatě vidíte, když trošku otáčet něco, jo, co to prostě vyvádí v té kabině. A teď si představte, že máte tu helmu a že se rozlížíte přirozeně a ono se to ještě... A hlavně, když máte prostě ten 2DK2 a track IR, nebo jak se zakračte, tak se můžete jako vyklonit a podívat se takhle pod ruku a no, to je neuvěřitelný. Škoda, že ta hra se s tím ještě nejde úplně hrát. No. Hlavně teda kvůli tomu textu, no, kvůli tomu čtení. No jasně, ale tak to pod časem snad jako zmizí. Kopilot se prý zabouchl na WC. Ano, přesně tak, protože je volný druhý sedlo. Takže já jsem hajzlu. No v podstatě to druhý sedlo, pokud jsem to správně pochopil, tak je předznamenání toho, že tam časem plánují nějakou jako funkci kopilota nebo prostě pasažéra na lodi. Jo, myslím, že to je prostě jako připravený prostor pro nějaký rozšíření, který zatím jako ještě teda nedohledný. A pak to bylo jako za starých dobrých časů. Já ti budu zatáčet a ty mě budeš přidávat plyn. Emily se ptá, a tohle vám na Oculu funguje? No, samozřejmě, že jo. Tohle na Oculu funguje fantasticky. No. A jak dodá Tilvain přesně tak, ruce se hejbou podle toho, ty virtuální, podle toho, co děláš na Hotasu. No, přesně tak. Tis dodává, že tam teda pokud rozvíjeme tu teorii o vesmírném WC, takže tam pak bude i příkaz jako vypustit WC, respektive obsah a protivník bude mít na skle clonu. Já se obávám, že to bylo zmezlý, ne? Docela hodně rychle. Tak zase tak. By to udělalo ťuk na sklo a nazdar. Ani ne clonu, spíš jako takový trolling, no, vesmírný, ale v podstatě vypuste hajzli příkaz, to bude hlavně hlasově ovládaný, protože jak Aleš to zmiňoval, myslím, v tom podcastu, kde jsme Elite probírali, tak on to zkoušel s tím hlasovým ovládáním a funguje to prej výborně. To já jsem ještě neskoušel, na to se chystám, až teda si k tomu zase sednu. To je smutný, ale tady ty uzávěrky jako ničejí lidem životy a tak. Blá, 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 blá. Na Oculu to bude zajímavé. No nekecej, děku, to je úplně hodný postřeh. Tam. Ale hlavně mi připomíná, že tam doletím. Že mám zaparkovat někde a uložit to někde. Jako, jako třeba kdyby si nalítával pomalej. Ne, já jsem ještě navíc jako... Ale já jsem tě rozptiloval. To nebylo, já jsem opravdu si hrál na houra, protože jsem, ne že jsem navítal pomalej, já jsem zapnul Afterburn, jo. No jasně. Suverénně, což fakt jako není úplně dobrý nápad. No. A Flash tady říká, jednou přijde doba, kdy někdo udělá hru jako tahle a na planetách to bude pak třeba něco jako Skyrim. Rusáci to zkoušeli, ovšem už jim došla síla. To naráží na Precursors, moji oblíbenou hru. Rusáci zkoušeli takových věcí a většinou jim ta síla došla. Třeba Parkan je typický příklad jako strašně zajímavý série. Ty hry jsou i docela dobrý, hlavně ta první, akorát je to prostě total myšmaš zajímavých nápadů, který tady nesedí dohromady. Jako, proto já třeba oceňuji Elite. A jsem zvědavý, jak si s tím poradí Star Citizen, protože Star Citizen je v podstatě takovej americký prekurzor. Hele, ty vole. Co to je? To je Bůh. To je nějaká hezká hvězda malinká. Ty jsi něco objevil. To se mi líbí, člověče. Teď to bude... To je nějaký bílej trpaslík. Vešnícího Grigara. Ne, nebudu, ale protože to už byl určitě nějaký lister přede mnou, ale ne? Na tohle se s dovolením podívám. No, bílej trpaslík. Ne, to bylo Unexplored. No Unexplored, ale jakoby pro mě. Jo, jasně. Jo, že vlastně nějaký hráč přede mnou už to samozřejmě objevil. No. Se jenom teda s dovolením podívám tady na ten systém, jestli není jako nějaký zajímavější. No, tady zrovna těch hvězd je hromada. Ale jako našel jsem systém s 5 hvězdama jednou, to bylo, což už bylo teda jako docela, říkal, není to trošku moc, ale hrnečku dost. Hele, my jsme tenkrát ten slibovaný článek o Precursors vydali? Bude? No jasně. My jsme udělali video recenzi, člověče. Já vím, akorát já, tak to je tak 3 roky. Jo. Už je to dlouho, no.
Jo, to vyšlo. To by... Jako Precursors to byl fakt hezký pokus, ale já, jestli bych si měl vybírat mezi přistání na planetách a spíš a tím, že těch planet tam ale prostě bude 100, anebo tím, že tady bude fakt ten celý vesmír a ty astronomický data, tak radši, nebo jako to jsou prostě dva úplně různý designový směry. Já bych to, co říkáš, ten první, ten jako Precursor styl, jako kde máš málo planet, ale třeba i na těch planetách něco je, ne něco jako tupě vygenerovaného, to by se hodilo pro prostě příběhovou hru, nebo víc příběhovou. Na druhou hru. Stranu budeme tady mít snad časem No Man's Sky, že? Což, a to jsem zvědavý, jak to dopadne. Což bude samozřejmě jinde. Emily nám vyhrožuje, že si drze udělá výlet do Prahy. Drze za vaším okulem. Znáš nějakého okula? Čověče, znám jenom Kubikula, Kuba, Kubula. Kuba. No mimochodem, kdyby si někdo chtěl udělat výlet do Prahy, tak zháníme kompars na zejtřejší GameStar. Takže za drdou. Ne, to teďka vážně. Řekni to s tím komparzem. Ne, to já to ještě musím dostat, protože my potřebujeme teoreticky jenom už dva lidi, takže jo. Nechci to tady dělat z toho, ale já to někam napíšu ještě na nějaké sociální sítě. Zítra v 10 na Václaváku se bude točit Games TV a potřebujeme tam ještě dva lidi, protože budeme evolvovat. Tohle se mi líbí nejvíc, no. To cestování v tom subprostoru, nebo co to má být. To bych skoro bral jako... Proto by mě zajímalo, jak zpracují nějaký fakt exotický tělesa. Jako třeba prostě ty neutronový, neutronový hvězdy, pulzary jsem myslel především. Tím si možná ty dvě hodinky takovouhle dostaneme, ale uvidíme. Zatím hodinka 20, to je dobré. Tak já už, my jsme tady sice říkali, že se rozmyslíme, co uděláme, no teď budu každopádně chvíli bojovat. Já mu zkusím zdrhnout. Hele, klidně bojuj, to je v pohodě. Jestli mě rozstřelí, jako to nějaký hajzl teďka. Jo, ty jsi chtěl přistát vlastně, sakra práce. Dobrý, dává, dáme si teda boj. Zatím jsme oba vyhráli, tak do třetí zažil dobrého, to samozřejmě funguje. Tak co se jí začty, vole? Flash poznamenává, kdyby bajové nebyly ňomové, tak... Tak Mass Effect to skoro měl, myslím. Ale Martin Ridgway, ty vole. Martine. Taky to teda není hráč, kdybyste... No, jasně. Jenom dokončím to s tím Mass Effectem. Mm-hmm. Ano, v jednice šlo přistávat na planetách a já jsem asi jeden z mála jiných lidí, který to docela bavil s tím vozíkem blbnou teda. Mass Effectu? No. Mně se to taky líbilo. Mně to pak chybělo. A v podstatě ze stejných důvodů, jako obecně v Mass Effectu se mi hrozně líbily ty planety a to takovej ten v uvozovkách průzkum, byť to samozřejmě bylo do velký míry repetitivní. Jo, bylo to generický strašně, ale mě jako, víš co, občas tam něco bylo a mě bavilo prostě na těch planetách s tím makem fakt blbnout. Mm-hmm. A jako zjišťovat, jestli tam teda něco není. A škoda, že to pak jako skrečnuli. A zase chápu ty jejich důvody, jakoby. Jak já jsem na to slyšel v podstatě jenom na dávky, jako já si nepamatuju, že by se někomu líbilo. Jako. No jasně, jako, ale nemyslím si, že se to zasloužilo na dávky. Ona to byla taková, tě nechci rozpilovat. Ne, pořád. Ale to byla taková doplňková věc, že jo. A mně přišla jakoby přirozenou součástí. Pak ta vize se z té hry stočila trošku někam jinam. Mně se to líbilo pořád, ale... Ostatně ve čtyřce se k tomu chtějí vrátit. Já jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat. Akorát teď prosím tě, furt ty zapomínám skenovat. No, dobrý. Teď prosím tě, rychle někam doleď, zadokuj, teda a doleď na stanici. Už jsme blízko. A... Už já zadokuju na té, ne na zemi přímo, ale jako ve sluneční soustavě, pak už jsme za rohem. Mimochodem teď třeba vlastně nevidíte, ale jedna z těch hvězd poblíž, Kapteinová hvězda, když si prostě dáte, já nevím, na Wikipedii klidně Captain Star, ne Captains, ale Captains, tak prostě uvidíte, co je to zač a v Elite uvidíte, že ty údaje prostě sedějí. Hele, tak jsme nebyli jediný, nebyl jsem jediný, koho bavilo blnout s vozítkem, Mick the Mage se ke mně přidal, děkuju Miku. Aspoň v něčem jednou. Ale Divinity bylo fakt super. Já nechal, proč jste ho nenominovali, vy jste divný, tyhle. Ale ty humoty najít. To není Je to humot. Tak hele, letím, takže druhý pokus, jo, země je část druhá. Mě to třeba mohlo vybouchnout. Hele, mám se dívat jinam, abych to jako... Já mám takovou teorii, že když je třeba fotbal a je důležitý zápas a jsou penalty a když se nedívám, tak to dopadne jo, takhle, dobře. Jo. Hele, jako... já místo přísedně slibuju, že tentokrát nebudu přistávat s Afterburnem.
protože to se nesluší. No, hele, jako myslím, že to Brayburn už si někde sejvuje ten záznam toho, ty vole, on přistál. Ale myslím, že takový jako přistání proběhlo v týhle řemno. Takže to... Já se podívám, jestli není nějaká dobrá stanice třeba u Saturnu, že bych zaparkoval u Saturnu. Ty leknu, jako když z toho vyletím. Ne, ale počkej, já poletím k Merkuru, protože to je nejblíž. Tam si teda kecnu, aby se neřeklo. Zaletíme. Teď se zaletíme, milé děti, vyčurat, protože my nevypouštíme exkrementy do vesmíru. Přesně tak. Jsme slušný. A jde nám o přírodu a tak dál ve vesmíru. Rozhodně, o zachování prostě tý neposkvrněný prázdnoty, kde nic není, ale kde je jeden atom. Prázdnota musí být neposkvrněná. Tak. To už je trošku uchylárna, ale tak to nevadí. My jsme tu dlouho, takže mám právo na to být unavený. Pokud jste neviděli, já jenom na chvilku zapnu, aby lidi viděli, jak se tvářím. Jo, dobře. Každopádně teď tady přestřelím Merkur, ale chci říct, že pokud jste náhodou neviděli, teďka nedávno vyšlo úplně fantastický video u výročí 5 let sondy SDO, která v podstatě sleduje, snímkuje, měří slunce. Je to takový časozběrný video, takový jako hezky zpracovaný. A jsou tam strašně pěkný ty přechody toho Merkuru přes ten sluneční kotouč. Je to na NEDu. Hele, a teď jsi udělal co? Já? Nic. Dobrý. Teď jsem se trošku lek. Ne, to možná jenom... Je to na NEDu, samozřejmě. Je to na NEDu, takže ned.cz a thegg, což je náš, předpokládám, že to je jako trošku jiný znik našeho známého trola, poznamenává, Poláček je tak malej a tím opakuje vtip. Pamatujete si takovou tu fotku z Atria z Burdy ještě? Někde na Facebooku visí prostě naše fotka, no. Já jsem tam na cigáru, jo, na, na floře a přesně podobný poznámky, když jsem stál vedle tebe, jako následovali na to Poláček je malej, ano, Poláček je mnohem menší než Grigar. Ale mnohem ne, já nejsem tak vysoký. No ale tak vedle tebe, jako vedle Pavla, vedle... Hele, co se toto? Ono se nám to možná nějak seklo. Ne! Běží stream nebo neběží? No běžíme z kamery, ale... Jestli nás třeba slyšejí a tak, protože já to každopádně zatím zaparkuju, nezávisle na čímkoliv. Hele, běží zvuk. Ale běží video. Jo, takže co teďka? Ale já požádám o přistání. Jo. A spíš si říkám, jak to tady vyskočilo, možná restartovat tu hru? Až přistanu? No, zkus to. Buď stream, nebo hra. Když ono ukládá to, že jo, vlastně tam, kde jsem, že jo? Mělo by, ale radši... No, přistaň spíš. Dobře. Je divný, protože nám vypadlo video, ale... Ale stream běží, jo? Ale stream běží, framey to nedropuje, takže to možná... To bude ta hra, no. To bude ta hra. Tak my to za moment zrestartujeme. Já to tady jenom zatím zaparkuju bez nějakých psích kusů, což teda škoda, to nevíte, protože to je zrovna rocinská stanice. A tak když z ní vyletíš, tak ji pak můžeš vypletět, jo? Jasně. Hlavně. Neboj. Landing pad 15, popisuj tohle. Brzdím. Lukáš se právě nepodařilo nabourat, trefil se do modrých vrátek, ježiš, to je tak pěkný, a zrovna se nám to sekne. Nebo já ještě, tak přistanu jednou. Teď se tady trošku rozbiju. Opatrně. Dobrý. Trošku se mi tady je. Dobrý. Musíme udržovat v napětí. Dobrý. Oni totiž slyší zvuk, no, ale no. Nevidí obraz. Tyjo, co to je za šajze tohleto? Proč nám to děláš? Kdo to byl? Já to nemůžu. Tak, jsme přistáli, já zkusím teda zrestartovat tu hru. A tady někdo dostane banána. Šup. Tak. A je po něm. Tak, čekej, já dám tady... Tady dám. Jo, moment, mě tady totiž nějak přeskakuje tohle. Zkusím teďka mrknout na záběr z té hry, počkej. Zkus. A dobrý.
tak nám se tady jenom něco jako podivného. To bylo samozřejmě, Jack, jak píše, to bylo na schvál, abyste neviděli, že jsem si zapnul autopilota nebo něco takového. Ne. Neměl autopilota. Čekaj, tak já si s dovolením dokoupím palivo a uděláme si trošku vejlet po sluneční soustavě ještě. Zkusím prodat nějaký data. Tady vlastně můžete vidět, jak se dají prodávat ty astronomické údaje, které jste nazbírali. No teda zajímavé, že mi zmizely všechny najednou. Tak. A co jsi to říkal? Ty máš na pozemky na Venuši. Já mám na Venuši. Ale měli bychom to určitě vzít přes Saturna, si myslím, že jako to... Já to nechám na tebe, ty řídíš, jo. Dobře. Takže hele, já bych vytyčil ještě trasu Saturn, Mars, tam někdo chtěl a Venuše a pak tam se zabalit. Jestli to přežijím. A já zkusím teda potom skočit, jestli tady uvidím nějakou pěknou zónu. Teďka, jestli vidíte, jak stoupám, tak na to je právě strašně pohodlný ten ovládání těch bočních trysek. Prosím vás. Mimochodem ještě tady tohleto, jak vidíte, jedno to světlo zelený a jedno červený, tak to je. To jsem zjistil třeba až jako po 15 hodinách hry, že to jsou ty jako liney, kudy má člověk letět. Jo. Jenže je to rebel. Ono to v tom malém bokínku není moc vidět, ale ty pohybové trysky jsou tady. Jo. Namapovaný. A to je úplně boží věc. To je prostě jedna z nejlepších věcí na tom mít tu páku, no. Pokud teda ta páka něco kilo má. Kaž není to nahoru třeba živej hráč? Asi ne, co? Takže zrovna to byl nějaký namakanec. Už mi dávno odletěl. Ne, tak já jsem si s ním viděl. Já vám ještě ukážu tu stanici, protože je strašně hezká. A nebo to byl někdo z našich, tady z našich posluchačů, který nás přišel vytrolit. Bych se nedivil. Vykotlit spíš. Tak, jedna otočka. Malá závratička. Ale rozhodně z tohohle úhlu není zase tak jako pěkná, ale já to... Je, a tak ona je strašně podobná takový ty, že to lidi viděli na Artworksích. Z Elí, že? Jo, takhle takový ten na tom, co byl na obálce levelu, že? Jo, to je pravda. Tadle je dost podobná. Není to ona, ale dost podobná. Daedalus. Tady v podstatě, jak Kis poptával nějaký provoz, tak tady nějaký trošku provoz je. Tady všechny ty tečky, nejenom zase kuriták, všechny ty tečky na tom radaru, které vlastně můžu ukázat. Takhle. Jo, tak to jsou prostě nějaký lodě, ale budou to prostě vesměs NPCčka. No. Ostatně, oni jsou poznat i podle těch ikon, zároveň já nemám moc dobrý senzory na téhle lodi, takže mi tam přeskakují některé ty ikony, tak to znamená, že prostě není, že ten signál není dostatečně dobře zachycený do mojí lodí. Ale jsou to teda krásný jako konstrukce. Tohle, no. Škoda, že nejsem na straně, jo, tady je ta strana přivrácená slunci. To je prostě paráda. Tohle je fakt paráda. No to je krásný. A mě do toho nenabor. Neboj. Prostě. Neboj. Jako bych něčeho nabořil. A tady se jako i vidíte poslední slova před smrtí. Ten vnitřní prostě oblouk, kde evidentně jsou jako domečky. Ale když už někde... Ale sleduješ to? Já to vidím. Je. Jak se jmenoval ten film, Elysium. Co natočil Elysium? Který je hroznej, ale... Všichni na ní nadá. Dobrý, tak nic. Já už držím obou. Ale bum. Ty vole, bum. Prosím tě, profesionální, ne? Profesionální bum. Ale krásně jde ten stín, ty jo. A tam budeme všichni jednou bydlet a já už se na to těším. Takže Poláček bude tady v tom, tady ve stínu. Ty budeš furt ve stínu. Já po tobě budu střílet, ty jo. To je poetický. Ale tak nějaký planetě ještě, jo? Jo! Planetku. Ne planetku, planetu. Asi to. Čekaj, my letíme od Merkuru, takže to vezmeme přes ten Mars. Dobře. Dotaz. Petře, prosím tě, jak by to bylo v reálu ohledně blízkého lítání k Slunci? Lukáši, jak by to bylo v reálu ohledně blízkého lítání k Slunci? Záleží, čemu říkáš blízký lítání. Dobře, na kolik... To nevím, to ti neřeknu takhle z hlavy. Dobře, tak ale... desítky světelných let, stovky světelných. Slunce od nás není ani světelný rok daleko. Slunce od nás 150 milionů kilometrů. Kolik to je? To je 0,... Já umím, co je 2 hektary, 3 hektary, jako... Já fakt nevím, jako dá se to určitě spočítat. Dá se spočítat to, jak... Otázka, jsme schopni tam třeba doletět s našima současnýma možnostma, jako... Jo, samozřejmě, jo. V pohodě. My jsme mnohem dál, že jo, jako sondy. No, Vojíř už je prostě
venku ze sluneční soustavy, ten jeden, ten druhý už taky. To je trošku jako horký job. No, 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 je to trošku jako problém přestát ten, ty podmínky, které tam kolem toho panují. Byť třeba paradoxně ty teploty jsou, tam je to hrozně různý podle toho, v který vzdálenosti, v který vrstvě seš. Aha. Ale jako myslím si, že úplně nepřeháním nebo neužu, když řeknu, že doletět tam, poslat tam v tuhle chvíli sondu, která by se dostala fakt hodně blízko a chvíli to tam vydržela, tak už je teďka jako reálný. Samozřejmě pilotovaná posádka, to je trošku úplně jiný. Dobrý způsob sebevraždy zase na druhou stranu. No, no, taky no. Ale samozřejmě nejlepší typ, jak píše Solomon Short, je letět v noci, že jo? To, je, to ví každý, že jo? No, tak nic. Zkusil jsem to, nejde to. Tak my se mezi tím blížíme k Marsu. Tam už vlastně teďka už nějak vybrali ty kandidáty, který případně by letěli na tu jednosměrnou cestu. Vybrali, ale to je ta společnost Mars One a tady bych, kdyby tady seděl otec, tak by ti řekl, že to je úplný nesmysl. Je to scam. Scam to možná není, ale je to prostě nesmysl. Jo. A já tomu taky přiznám se, jako moc nedůvěřuju. No. Tak oni by nemají vůbec jak tam doletět? Jako no nemají, ne, nemaj. Samozřejmě vůbec nic. Že? Jako takový, jako... Mají plány, mají jako nějaký předpoklady, ale nemají ve skutečnosti nic hmatatelného ani v té plánovací fázi. Jako. Jasně. Nebo pokud to tvrdí, tak jako nevím. Tak, to je prostě vás Mars. Koukám, že není nějaký červený, nějaký vybledlý. On je vlastně terraformovaný, já jsem zapomněl. Že to není jako ten Mars, jo. Jak ho známe my, ale Mars, který už je zabydlený, takže bude do modra. Protože už bude mít pořádnou jako atmosféru. Nevím, kdo tam chtěl ten Mars vidět, tak jako doufám, že se teda dívá teďka. Blackhand tady píše, Petře, uvažovali jste někdy o, a já to nebudu činit vlastně, Futurek, slunce je asi 8 slunečních minut daleko, děkuji. Já jako bohužel tady v těch věcech, jak jsem sparchantělý ze všech tady těch jako fantasy vesmírných her, tak jsem na tom dost špatně na rozdíl tady od Lukáše. Aha, 8 světelných let daleko. Světelných let ani omylem. No, ani omylem, vidíš to. 8 minut, no. Takže si můžem podat do ruce. Koukám, že na Marsu to vypadá celé dobře. Je zelený. Trošku splesnivěl. To jsou Himalaje, ne? Tam možná. Ne, tohle mohl být ale Olympus Mons, teoreticky, ale i když to asi ne. Máš ten největší slopka ve sluneční soustavě, Olympus Mons. To jestli si myslíte, že Everest je vysoký. Ale zase na druhou stranu jako žádný města tam nevidím, takže... Jsou pod mrakama, veď. Takže ještě teda, tak to jsem měl letět na tu Venuši, já jsem blbec. A tak tam na to kašli, to není... Na tvoje pozemky kašleme, no. A poletíme ještě, já to vezmu k Jupiteru a pak si popoletíme dál ještě k Saturnu. Oh yes. A předvedeme si, jak se dokuje správně. Ano. Když tak nám to zase vypadne. Přesně tak. Co jsem to? Jsem idiot, pardon. Co? Kde? Co? Nic, já jsem z nějakého důvodu vyskočil ze Supercruisu. Mm-hmm. Takže moment, jenom to zase nabijeme. Malý moment. Paní, stand by. Lukáš by mezi tím mohl říct básničku. Nějakou vesmírnu, jo. No. Určitě táta Ježiš, nějakou nutil. Učit. A Nerudu ne, samozřejmě, jo, prosím. Jo, počkej. To je těžký, ale. Já třeba žádnou neznám, kromě toho Nerudy. A to je zrovna dobrý. To je dobrý. Jinou neznám. Čky. To znají všichni. Ano, frufrane, Lukáš teď letí kobrou. Jo. Abychom odpověděli na tvou dotazku, teda otázku. Když mluvím jako Ostrava, ty vole. No, k tomu Jupiteru to chvíli potrvá. Ono ještě navíc trvá, že o to zrychlení, že vlastně tam v podstatě polovinu toho superkruisu trávíš tím, že zrychluješ a polovinu, že brzdíš. Polovinu, že Země, Mars, Jupiter, jo, my. Já si to počítám, bych viděl, jako kde je Jupiter, že jo. Kouvele. Počítá se, samozřejmě se počítá, žádná diskriminace. Ne, Pluto už není klasifikovaný jako planeta, je to trpasličí planeta, ale tím se pochopitelně nezměnilo jeho umístění, pořád obíhá slunce. No, to jako ono, žádnou, neurazilo se a neodletělo k jiný hvězdě. Žádnou plutofobii tady nepřipustím. Ale mimochodem Pluto to bude taky teďka vlastně v létě
zásadní událost, že poprvé uvidíme, jak konečně vypadá, protože tam přiletí ta sonda New Horizons někdy v červenci. Už teďka nedávno vyfotila ty měsíce Pluta 2 z těch 5. A my vlastně jakože Pluto tím, jak je malý a daleko, tak pořád jako nemáme žádný jeho snímky, tak jako máme všechny ostatní planety, jo. Takže bude docela zajímavý. To je super. Dobrá otázka. No. Ellen se ptá, jestli je kokpit zatím u všech lodí stejný. Není. Je u každý jiný. A docela se liší i výrazně. Jako ne, že by to teda vypadalo úplně jako jinak, ale třeba měl jsem takovou chvíli takovou nákladní loď, kde vyloženě to vypadalo jak prostě takový tyrák. No. Takový prostě víc prostě buclatý a menší výhled. Liší se to dost. No. Někdo se ptá, teda někdo, pardon, a to přečtu celý. Radek Dobeš 69 se ptá, jestli se náhodou někdo nechystá na češtinu. A Tilvain, děkujeme, odpovídá češtinu, by musel dát vyloženě výváři, ale nevzpomínám si, že by se o něčem takovém někde zmiňovali. Je to pravda, vzhledem k tomu, že ta hra je v podstatě potřebuje ke svému běhu připojení k internetu, ne teda úplně konstantní, ale v podstatě skoro konstantní, tak s každým dalším updatem přitroufám říct, že by ta čeština šla někam do háje, takže by to nemělo smysl, ale víš co, jako jednak tady lidi říkají, že na co u tohohle češtinu, a je to pravda, toho textu tam moc není. Ten text je tam jenom v těch misích, no, čím jsem si vzpomněl, jsme mise vůbec nerozebrali. No jasně. Zas na druhou stranu, o co méně toho textu tam je v té hře, o to snaží by třeba výhledově mohlo být pro Bravena a spol, aby podporu té češtiny tam udělali, kdyby byl samozřejmě zájem. Ostatně cizojazyční verze té hry samozřejmě jsou, takže... Tak a tady už se blížíme k Jupiteru a k jeho měsícům, který jsou tam tak po stranách. Ty orbitální čáry mimochodem nevypnou, kdyby to člověka jako rušilo a chtěl se jenom kochat, tak... A ono to zase podstatě... na to konto jako má ten feeling jako starého Elite, jo? Ty má, čáry. Má, ale... Ježíš, zase mě někdo otravuje. Ach jo. Tyhle, já už jsem se lek, že se bortí vesmír a ono jenom... Ne, jenom zase někdo se tady chce nechat, doufám, zabít. Doufám, že to není někdo, kdo to umí. Takže ještě jeden souboj asi na závěr. Co pak seš začít? Sebastian Zielinski, no, Polák. Typicky, u Jupitera jsou samí Poláci. No já mu to osolím. Samozřejmě. A je to taky Viper, takže zase vohebná. Jak se mu říká? Agilní loď. Vohebná. Kterou, když letí živej hráč, tak není úplně snadný to umanévrovat, protože kolem to. Protože kolem vás začne jako dělat veletoče a ten točivý moment, jak to nazvat, vole. Máš se mi tady měníš před očima ve Vaška Rybáře. Hele, teď to tady vezmu přes tu šotolinu. Přes Apex, jo. Šotolino. Ale hele. Tak, no, pojď. Jdem. To bude spíš nějaký naturalizovaný ten Němec, jako z Polska. Hele, teď tohle je za Karla Drdu. Tohle je za Karla, čím si to Karla vysloužil? To Polák, je to Polák. Jo, to je pravda, jen mu dej a hlavně za ty malý Poláky. Ale, už jde. No. Jsem si zapomněl pořádně přidat do zbraní. Teď asi nevypouští nějakou zónu, víc. Ne, tohle není. Ale tak teď se mi to musí podařit. Udělat to s tím. No. Jo. Dobrý. A proletět tím, tak se to dělá. To je pojistka v prdeli. Pardon, teda jsem mluvil. Možná se už někdo ptal. Jsou tam komety, černé díry, červí díry a tak? Černé díry tam jsou. Jo. Kometu jsem žádnou neviděl. Já taky ne. A červí díru taky. A červí díru taky ne. Pokud bys nepočítal jako červí díru, to čím provítáváš od systému. No, to není, to se nedá podle mě počítat. No, je to stejný princip, ale... No. Tak ještě doletíme k tomu Jupiteru, ať se podíváme na tu skvrnoslavnou. Teda už by tam teoreticky vůbec nemusela být, protože ona postupně mizí. A pak už domů. Protože máme ještě práci a je 7 hodin. No, půjdeme o tom. Ty vole.
Maměnko moja. Já doletím k tomu Saturnu, podívám, jestli tam je stanice. Mm-hmm. Až tak bych u ní s dovolením zaparkoval. S dovolením. Ne, tam nesmíš. A je teda krásný. Tam jsou zóny. Jako líbí se mi, že protože jako, nejenom Saturn a Jupiter má prstenec, byť ne tak výrazný, že tady je ten prstenec, že to prostě sedí. Tak, trošku poetických průletů. Blablabla. Mimochodem v prstencích je obecně jako docela záhodno těžit, že tam často bývají velmi jako výživný suroviny, děkuju. Tak, a já chci sakra Saturn. Jo, někam se ti ztratil. Prosím tak tě. No, sorry, no. Tak. Baví se tady, myslím, že Kvon se ptal, co jsou ty čárky kolem hudu a tak dál. A tady naši šikovní posluchači, čtenáři mu to vysvětlili. A Tilvan dodává, stejně jako zbytek hudu by to mělo jít vypnout. A myslím, přesně, že tak já teď vypínám teda ty orbitální čáry, aby jsme si Saturn mohli vychutnat se všem všudy. Fajn. Teďka mě ještě držel chvíli v gravitačním poli Jupiter a vždycky vlastně, když jste blízko té planety, to tam tak samozřejmě taky funguje. Že než se trošku jako teda vymaníte z toho, tak to zrychlování jde pochopitelně mnohem pomalejš. Nevím, jestli úplně nedařilo se mi tady používat, ale to spíš proto, že mám ten flight assist, podle mě ten gravitační prak, že? Ten klasický princip toho, že se vlastně jakoby obtočíš kolem planety a nabereš tu rychlost. No. Ale ne, že by to bylo nějak extra potřeba. Předpokládám, že to tam je Kvon. My tady radí, že půjdeme spát až po práci, no tak samozřejmě, že půjdeme spát až po práci a té práce ještě docela hodně. No, nicméně, Radek Dobeš 69, mám starší železo a tak bych si hru před koupením a vyzkoušel, jestli mi pošlape. Je nebo bude k dispozici demo? Obávám se, že nebude k dispozici demo. Jednak je nemožný vyseknout z té hry, podle mě. No, ten trénink není samostatně dostupný. Asi nejsem jistý. A teď si teda upřímně řečeno, nejsem jistý, jestli náhodou neexistuje aspoň benchmark, jestli nemají. Myslím si, že ne, ale nechci kecat. Bylo by dobré podívat se na stránky, protože benchmark, kde běží prostě, je to nějaká scéna, která používá in-game grafiku a nějakým způsobem testuje, by měla stačit, ale ono se nám to sice tady párkrát cuklo kolem toho Saturnu, ale my to máme. Ono to cuká především jako, když to natahuje nějaké nové věci. Jo, ale jinak ta hra můžeš si ji udělat hodně náročnou, popravdě řečeno, ale fakt se dá provozovat i na docela solidních šunkách, musím říct. Ostatně už jsme tady říkali, že pokud doma nemáš nějaký kancelářský HPčko, myslím notebook, za 9 litrů, tak to běží i na neúplně nových notebookích s integrovanými grafickými kartami. A opět se Ellen ptá, jestli si Lukáši ukazoval hru svému tatínkovi, odpovím za tebe, že ne. Případně, co si myslíš, že by na ní říkal na to zpracování, já za tebe odpovím, že by se mu to líbilo. A není pro něj v takové podobě zalítat si ve vesmíru splněný sen? To už musíš odpovědět. Myslím si, že určitě ne, protože on je obecně takovej, nevím, jak to popsat, ne asketický v tomhle kontextu, ale jemu bohatě stačí jako to, mnohem víc ho natchne to, že to, co je pozorovaný, to, co je spočítaný, to, co jako to vědění a nepotřebuje už to mít doplněný jako nějak extra nutně nějakýma obrázkama, byť samozřejmě jako se mu líbí. Teď třeba to video z toho slunce bylo jako super, ale není to prostě něco, co by ho nějak sebralo. No. Každopádně tohle je prosím pěkně teda Saturn. Ten je hezký. Včetně svýho fenomenálního prstence, kam já teda s dovolením zaletím. To je fakt pěkný. Vůbec nejlepší, přiletíš fakt do systému, kde je to zrovna nastavený jako správně, že to hází ty stíny. Že ta planeta, vlastně jsme tam potkali na začátku, že prostě posílala stín, tady to bude taky, ono, kdybych ho obletěl, já už to nechci komplikovat, já chci doletět jenom do toho. Musím trošku plynulejší přechod. No, opatrně.
Aniž bych ti chtěl radit. Pořádku. Tady teda bohužel to je trošku jako graficky ne úplně vychytaný, tak jak by asi mohlo být. On ten přechod je spíš takový, ale jako těžko se dá. Ale víš, už tam jsou, jo. Jo, je to vidět. Je to vidět. Pardon za ty zvuky, já jsem se neudržel. Tak a už to tam nakrosím, protože tam do toho skočím. To je vlastně princip, který funguje u čehokoliv, kde se přiblížíte příliš blízko nějakému větší mase hmoty. Nemusí to být nutně celá planeta, může to být prostě jenom nějaký. Ale tady je takový osamělý shooter, podívej. Nejosamělejší kámen ve sluneční soustavě. Ty vole, a kdyby si ho rozstřelil, tak zjistíš, že v tom je zlatý poklad. A, tak vás to prostě vyhodí z toho supercruisu, jakoby v uvozovkách do bezpečí, byť třeba když letíte k nějaký hvězdě, tak se můžete velmi snadno upéct, jasně, než se stačíte o tamto dostat. Nice. No, tak jsme se pochali tady. Ještě přidám rychlost, aby se to trošku hejbalo. A je strašně pěkný taky, jak prostě ty různý hvězdy vydávají různý světlo, pochopitelně. Takže když jste v nějakém systému hodně exotickém, kde prostě svítí nějaká úžasná prostě modrá hvězda. Nebo to by mě právě zajímalo, kdyby to bylo v nějakém systému, kde je ten pulzar, což je v podstatě jaký, že prudce vysoce rotující vesmírný maják, by se dalo říct, tak jak by to vypadalo třeba v takovém, jestli by to ta hra nějakým způsobem jako reflektoval. Futurek se ptá, jak hodně se mění při obchodování ceny komodit na různých stanicích. Předpokládám, že se mění podle obchodování ostatních hráčů. Mění se to? Přesně tak to je. Mění se to docela, teda aspoň mě přišlo, že se to mění docela. A ty jsi měl víc zkušeností jakoby s tou hotovou verzí. Třeba jako v těch posledních fázích bety ekonomika byla jedna z těch věcí, které se měnily, ale docela divoce, musím říct třeba. Ale tam jde hlavně o to, že vlastně že každá ta stanice má nějakou poptávku a nabídku, a když někam prostě někde je vysoká poptávka po téhle surovině a hodně hráčů jí tam navozí tu surovinu, a myslím, že ty počty nemusí být tak závratný, že v podstatě dobře si představit, jasně, že na nějakých menších stanicích to vytěžíš ty v uvozovkách, tak ta poptávka klesne a ta cena pochopitelně jako za to taky klesne. Jo, ostatně tohle je jedna z těch nejzábavnějších věcí, přestože to může haprovat. Že ten vychytat ten ekonomický model, že je to postavený celý na tom, co dělají hráči, je takový dost nepředvídatelný. Kam tedy? Já letím zadokovat, aby jsme měli aspoň jeden dok jako oficiální. Akorát jak jsem teďka blízko u toho Titanu, tak bude trošku trvat, než naberu tu rychlost, protože mě zpomaluje. Leď zadokovat a já se obávám, že to asi bude poslední věc, kterou si tady dneska ukážem, děcka. No, trošku se nám... Dali jsme 2 hodinky nakonec! To je dobrý na to, že jsme chtěli hodinku a kousek, viď? Protože ještě potřebuju takových věcí. OK, tak. Té věci jsou o tobo, aby byly. No, to byla myšlenka dne. Pan Veriko. A jinak Kone, na ohledně tloušky prstenců, 10 metrů to určitě nebylo. To myslím, že jako je. Myslím, že buď se nějak přeřek, to byla, nebo něco. To byla možná ta jedna jako... Jsou hodně tenký v tom měřítku. Já myslím, jako to, jak to vidíš z dálky, jak jsou rozděleny na takový ty vlasy, že jo? No, jasně. Tak no. Možná jeden z těch mnoha vlasů jako v celém tom svazku. Já tady přelítám. Ty vole, kam letí zase? No. Tak možná ten může mít nějakých jako 10 metrů, ale celý ten prst... To ani to ne. To bude, jako ty měřítka jsou největší. No. Každopádně tady je Titan. Hrozně úžasný měsíc, který společně s Evropou doufám, že tam co nejdřív pošlem nějaký další sondy, byť teda na Titanu jsme přistáli. To, kde si jste neviděli video přistání na Titanu, tak to si taky najděte, ale my tady letíme na Titan City, přesně tak. Bude to takový, doufám, že moje dokování nebude moc velký Titanfall. Posledně jsem... Pořádku. Opatrně, prostě, jo. Já zapnu ten afterburn jenom na začátku. Ne, ne předtím, než začnu natáčet. Prosím vás, zatajit dech, jo? Až vám řeknu teď, tak zatajte dech. Zatajit dech se hodí, když vám někdo rozbourá, teda když přijdete o přední sklo, to se občas stane, tak se vám automaticky spustí skafandr a máte jako omezený... To je dost hororová chvilka. To už jsem párkrát takhle zažil. Já to zažil právě s tím okulem, když jsem to hrál na GDC. Tak to mohlo být zajímavý. To bylo hodně nechutný.
Ale tak já zkusím zaparkovat spořádaně, jo? Hodně spořádaně. A teď už pomalinku zatovujeme dechy. V pohodě. Abyste si prdli. Jo, super. Tak se to dělá. A tady máme hned další parkovací ten. A tady se právě strašně vyplatí ten, znova zopakuju, ten, ano, tady tato věc, ano, kdy prostě ukaž, můžu ukaž díky tomu vlastně manévrovat jako nahoru, dolů, doleva, doprava, jakoby bez kniplu. Ještě jich mohl zapnout taky podvozek, co hodí. No, like a boss. Like a boss. Ještě si zapnu tu znělku, která se vždycky rozlíbí, to nějaký. To je elegantní. Je to super. No, já. A oni to mají lidi ještě trošku spožděný, takže teďka ještě... Jo, teď zatajuju dech. Přistáváš, teď zatajuju dech, ale to nevadí. Já už možná nás přepnu tady jako na hlkameru. Můžeš ještě něco ukázat? Ne. Já už si tady jenom tak jako... Dvě hodinky, jednak... Nebo možná ukážu tak jenom trh, jak vypadá. Jo, vlastně. určitě ukážu. Protože jsme o tom před chvíli mluvili, o té poptávce vlastně má... Je to, přiznám se, že jak třeba v EVE Online, když jsme u těch excelových tabulek, tak se zorientovat pro nováčka je hodně těžký. Není to nemožný, ale jako dá to čas tak pochopit vlastně principy tady tohohle trhu. Na to, že možná to vypadá, že tam je těch čísel hodně, ne, je to úplně v pohodě. Je tam velmi záhy jasný, co ta stanice chce, nechce. A když máte prostě údaje v obchodní o jiných nějakých místech, tak vlastně to můžete automaticky hned porovnat, nebo si ty údaje můžete koupit. Prostě jasný. Je to fakt to funguje velmi dobře. A na rozdíl od těch misí, které jsme teda pořád nějak extra neprobrali, a především proto, protože podle mě nejsou moc jako zatím povedený. No, rozhodně to není to tak jako... Není to hlavní část té hry. Ale chraň Bůh, aby někoho napadlo, že prostě si to koupí a bude si tady nadšeně prostě dělat mise a vydělávat. Jako moje osobní zkušenost s misema byla teda mnohem víc spíš nějaká frustrace, nuda, zdlouhavost. A radši jsem spíš zkusil prostě vyvádět něco jiného. Jo, tady máme ukázat tu loď ještě. Jo, pravda. Doufám, že tady mají teda shipyard, ale to by mohli. Jo, shipyard. Jo, očkej, vlastně shipyardu vidíš jenom ty modely, ale outfitting, když dáme, tady jsou teda ty různý typy lodí, co se dají, ne všechny shipyardy mají všechny lodi samozřejmě, a obecně ne všechny stanice mají všechno vybavení, které byste třeba jako sehnali, nebo teda chtěli sehnat. A outfitting nám ukáže, jak teda vypadá ta v podstatě asi nejklasičtější loď v Elite. Ostatně v prvním Elite byla Cobra, ta jediná loď, ve který člověk lítal. A je taková jako univerzální, stojí asi 160 táců, 180, ke který se prostě dostanete, řekl bych, po 10-15 hodinách hraní, pokud to teda nebudete pořád jenom vorat. Vorat. Já to tady přepnu na hru, to lidi vidí celý tak. Ona teda, to jsou ty jednotlivý hardpointy, ale vlastně uvidějí to nejlíp, když dám, jo, takhle. Taková placatá bestie, jak jsme říkali, ty kokpity se fakt liší. To, jak to vypadá tady, tak vlastně pak přesně to vidíš ty kabiny jako z druhé strany, jo, že to není, že nějaký, jakože ta loď by byla nějak načenčená tímhle způsobem a pak ten kokpit by nedával smysl, ne, vždycky je to totálně provázaný. I v podstatě ten výhled, který vidíte, tak když ten kokpit je níž vejš, tak podle toho máte prostě přehled kolem sebe, což se třeba vlastně hodně projeví na tom okulu. No. Jasně, to je v podstatě to samé, jako stále si to země, takže to... No a to asi by možná stačilo, ne? Teda jako určitě by to nestačilo, nebo tý hře by se tady dalo ukazovat, mohlo by se tady ukazovat spousta věcí, tady ale... ještě hezky vidět. Jo, ty tam máš třeba ten... Ale nech to ne. To už bys měl... To nevím. To už vypadá hůř jak Memorial Auto, ty jo. No, to je fakt ne. No. A tohle je hrozný. Fuj. Tak. Tak, a já nás přepnu tady na nás. Pink. A já myslím, že asi se tak nějak normálně rozloučíme, protože... Normálně. Tak já
se neumím jinak rozloučit, než teda vždycky řekná schránou. Bohužel teda přiznám se, nemám už připraven žádný hezký outro video, ale doufám, že to intro video jste jako ocenili. Opět bych chtěl poděkovat televizi Regina za úžasnou grafickou podporu a inspiraci, kterou mi přinesli při vytváření tohoto loga, teda toho titulku. Regina Rázlová. No. Takže to asi si po čase někdy můžeme dát ještě znovu, pokud o to lidi budou mít zájem. Tohle byl takovej renonc. Já myslím, jako půlročí. Ale já myslím, že seříme si hodinky, že v podstatě tak za 6 až 7 let. Tohle dobou. se k tomu zase dostaneme. Já přiletím z té Venuše, neboj. To je pravda, no. Bude to přímý přenos z Venuše. Ne, já přiletím, já tam budu mít chajby. Jo, takhle, jo, tak, jo, ok. Tam budeš mít letní, jako. Já to máme tam docela teplo, že to na kvále. Přece jsem ty pozemky nekupoval nadarmo, že? Ale jestli si teda, jako, jak víš co, lidi odjíždí na chaty pro to, aby si ulevili, že žijou život pod tlakem na té Venuše, ale s tím tlakem opatrně, jako jo. Ale ty z Moravy jsme na tlak zvyklí. To je pravda. Tak já děkuju ještě jednou nadačnímu fondu pro integraci Moraváků, že umožnil tady, aby Petr s náma udělal tenhle ten let's play a příští týden zase klasicky s Pavlem, který už má pro vás určitě připraveno taky něco velmi vypečeného, že jo? Tuším, že na příští pátek dneska měl být Gothic, který bych stejně tady s Honzou absolvoval já, protože Honza Gothic... Já bych se samozřejmě tak rád nabítal. No, tvůj vztah ke Gothicu známe, zatímco já mám Gothic rád docela. Ale Gothic se asi posuneme příští týden, to vypadá, že bude Ultima Underworld. OK. V pátek. A možná... To, co se bude vysílat v průběhu týdne, vám taky pro jistotu řeknu, to není problém, když už se tady o tom bavíme. Ježíš, co to máš, Lukáši, v té ruce? Nějaký časopis, co to je za boží časák s nevím, loďkama? Netuším, jsou tam nějaký... A vzadu jsou taky loďky! Zadní stránka nového levelu, kterou vám schválně ukážu, abyste si to našli sami nebo třeba i koupili, tak je úplně boží. To je nejlepší zadní stránka v historii českých herních časopisů. No. Je fakt dobrá, ale tak chápeš. Já vlastně nevím, co kromě té ultimy, ne, počkej, někde já to tady zjistím, já jako přísahám, že to zjistím. Já se tady podívám, doufám, že... Jo, dobrý, tohle nevysíláme, to je potřeba, protože tohle je strašně tajný. Jo, takhle. Tohle je tajný. Tohle vám nemůžu říct. Co tam hackuješ zase? Hackuju. Let's hack s Petrem Poláčkem. Let's hack web, teda... Ale ten hack si chci zahrát, čemeče. Kvůli tvé recenzi. No to si zahraj. Já vím, že, tak já vím, že jsi ho na to lanařil už jako... Už na ten prototyp, že ano. Rok je to zpátky. To bude možná ještě díl, čemeče. Jo. Dva. Ale teď si to fakt zahraju. Takže, pokud se něco strašlivě nepotento, tak... 24. to je pondělí, ne, to je úterý. To budou chlapci hrát všemi proklínaný The Order 1886. Ve středu bude Fight Club, na ně přijde Adam znovu, takže se asi budeme bavit o Blizzardu. A ve čtvrtek konečně dojde na Dying Light, což je zase hra, která se spoustě lidí líbí a my jsme ji v recenzi nějak úplně neocenili. A protože zombíci mě nebaví, tak já jsem to nehrál. A konečně v pátek budou chlapci vysílat Ultima Underworld, jak se to čte? Stygian Abyss? Stygian Abyss. takže asi prostě je subscribeujte, prostě provejte ty věci, které vás obvykle nemá nápadel. Jo, jasně, no. Kupte si Facebook a zalajkujte nám Twitter a level vám neprodáme. Teda level vám prodáme. Milé rádi tady ten jeden, ale jako celý vám ho neprodáme. Tak jo. Tak jo, končíme děcka, fakt už to bylo dost. Jo. Díky moc, že jste se dívali. Čau, čau. Čau. Bych nás mohl